večer, vážení přátelé. Já vás tady vítám, dnes s nimi hosty jsou poslankyně SPD Lucie Šafránková a předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Takže vítejte tady u nás a dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak vážení přátelé, po krátkých technických problémech, protože se mi seknul program, tak Lucka Šafránková má na starosti sociální problémy, sociální věci ve sněmovně a je velice pracovitá, přidává hodně návrhů. Ovšem, tato pětikoalice na to nereflektuje. Lucie, ty jsi podala návrhy zpětka v poslední době, které se ještě neprojednávaly, nebo už se projednávaly? Tak zrovna dneska se právě projednávalo zvýšení příspěvku na péči pro naše zdravotně postižené občany. Vláda v tuhletu chvíli navrhovala zvýšení příspěvku na 900 korun, což jsem za SPD ostře kritizovala, protože kdyby toto zvýšení na 900 korun přišlo před 3-2 lety nebo ještě před rokem, tak bych řekla, dobře, je to nějaký slušný kompromis na toto navýšení, ale v této době astronomické inflace, zvyšování cen pohonných hmot a cen jízdného a dalších služeb životních potřeb našich občanů je toto zvýšení naprosto nedostatečné. A spoustu zdravotně postižených musí za svým lékařem nebo na rehabilitaci či na úřady dojíždět z venkova a mnohdy je to v řádech i několika desítek kilometrů. Takže je to naprosto nedostatečné zvýšení. Za SPD jsem právě navrhovala zvýšení tohoto příspěvku ve třech variantách, o kterých se právě dneska hlasovalo. Apelovala jsem tak na poslance vládní pětikoalice i na jednotlivé ministry. A ty varianty byly, že jsme chtěli za SPD navýšit na 2200 korun nebo na 1650 korun, ale nebo alespoň na tu nejnižší kompromisní variantu 1100 korun měsíčně. Bohužel vládní pětikoalice tohleto smetla a schodila to naprosto ze stolu. No, protože na to nebudou mít peníze, když si přidali platy a ty platy se týkají ale i vás poslanců. Ano, ale SPD dlouhodobě prosazuje zmrazení platů politiků. Ale bohužel vládní pětikoalice, ty už jasně oznámili, že nic zamrazovat nebudou, že si chtějí přidat, což my v SPD jednoznačně odmítáme. No, tak tady bych rád samozřejmě dodal, že my jenom nemluvíme. U nás samozřejmě slova následují činy. Takže o návrhu SPD, konkrétně o mém návrhu na zamrazení platů politiků, se už letos ve sněmovně hlasovalo a poslanci vládní pětikoalice mi ten návrh, který jsem podal jménem SPD, zamítli. Takže mi o mém návrhu na zamrazení platu politiku na celé volební období se již hlasovalo a zamítli mi ho. My jsme v SPD ale samozřejmě nerezignovali a podali jsme ten návrh dvakrát. Takže můj druhý návrh jménem SPD opět na zamrazení platů politiku na celé volební období, leží ve sněmovně. Já jsem ho podal podle takzvaného paragrafu 90, to znamená, aby ho šlo projednat v podstatě za jeden den ve zkráceném jednání. Takže samozřejmě vládní pětikoalice Petra Fialy, kdyby chtěla zamrazit platy, tak během jednoho dne můžou být na základě mého návrhu zamrazeny. Takže SPD samozřejmě, my jsme udělali úplně všechno, co jsme udělat mohli pro to zamrazení platů. Takže samozřejmě bojujeme dál a tady myslím, že všichni občané vidí, kdo skutečně stojí na straně občanů. A vládní koalice, oni si chtějí zvýšit platy a navíc jsou tam ty otřesné další návrhy, že oni si prohlasovali zákon, my jsme byli proti, aby se na ministerstvu, aby na ministerstvech byl neomezený počet politických náměstků. Jo? Takže oni zrušili takzvané odborné náměstky a nově bude na ministerstvech neomezený počet politických náměstků, aby oni mohli přisát se k těm cecíkům z těch veřejných peněz, co nejvíc vlastně straníků, těch různých straníků z té vládní pětikoalice a aby prostě mohli prostě chrochtat, prostě bych řekl, plnými doušky a prostě vysávat tu státní kasu. To znamená, lidem vláda nepomůže, nechce pomoct se zdražováním, do toho posílají miliardy na Ukrajinu na úkor našich potřebných občanů. Zároveň si sami sobě si přidali trafiky, jako za obrovské veřejné peníze, protože plat těch náměstků, to je 100 až 150 tisíc měsíčně základ a budou tam jenom vlastně politický nominanti.
Zároveň zamítli náš návrh na zamrazení platů politiků. A ještě navíc, teď je novinka, že premiér Petr Fiala s ministrem pro místní rozvoj a předsedou Pirátů Ivanem Bartošem budou teď zřizovat, chtějí zřídit nový státní úřad se stovkami zaměstnanců za miliardu korun. A je to úřad pro digitalizaci. Přestože na každém ministerstvu fungují odbory pro digitalizaci. Ale těch zaměstnanců tam má být ještě jednou tolik než teď. Vlastně na těch odborech. Odborech pro digitalizaci, a chtějí prostě upíchnout další a další prostě politický exponenty do nově řízeného úřadu a občané to budou platit úplně zbytečně ze svých daní. Protože Piráti jak propadli v komunálních volbách, tak spoustu těch pirátských zastupitelů v těch městech a obcích přišlo o placené funkce. Logicky, protože už se nedostali moc do těch koalic, nebo mnohem méně. Takže vlastně vznikl tlak v pirátské straně na Ivana Bartoše. A oni to vyřešili tak, že bude vznikat nový obrovský úřad, který si zaplatí všichni občané a zaplatí vlastně tyhle ty politické trafiky neúspěšným pirátům a dalším exponentům vládních stran. Takže ta situace je úplně otřesná. A já bych chtěl, jestli můžu znova vyzvat, protože blíží se v podstatě další referendum a to je prezidentská volba. A tady je potřeba podle mého názoru jasně sledovat, který kandidáty podpořila vládní pětikoalice. Oni podpořili veřejně paní Nerudovou, toho pana Fischera, toho kandidáta Petra Pavla a další některý Hilšera a podobně. A tyto kandidáti budou právě přesně dělat tuhletu politiku pětikoalice. Oproti tomu stojí náš Jaroslav Bašta, který samozřejmě bude dělat tu politiku pro občany a dělá ji. A samozřejmě bude to politika v souladu se SPD. Takže to je dneska ten stav v poslanecké sněmovně. Je to otřesný. Oni úplně se vykašlali na občany. A do toho, jak asi víte, tak minulý týden ve středu vláda odsouhlasila, že si vezme půjčku Česká republika 10 miliard korun s úrokem půl miliardy ročně na Ukrajince. To znamená, pro český občany peníze nejsou a Ukrajincům si už dohromady za letošní rok už Ukrajincům dali přes 20 miliard korun. Je to opravdu šílený. A na dluh ještě. Já jsem četl, že tato pětikoalice chce zvýšit o 8 tisíc státní úředníky. Ano, na 492 tisíc. Takže úplně to bude stát další miliardy. No jasně. A Lucko, ty, jak oni to nějak odůvodňovali, když nesouhlasili s tvým návrhem, nebo zkrátka to jenom zamítli a hotovo? Zkrátka to jenom zamítli, nějakým způsobem to nekomentovali. Takže na lidi kašlou. Naprosto na lidi kašlou. A co je na tom úplně nejodpornější, že to jsou naši zdravotně postižení občané, kteří se nemůžou nějak bránit. Ale já můžu slíbit, že za ně budeme i nadále bojovat. Ještě jsem za SPD podala, a o tom jsem už tak několikrát mluvila, zvýšení příspěvku na péči pro zdravotně postižené v prvním a druhém stupni, protože tento příspěvek už se několik let nezvyšoval a je to naprostá katastrofa. Pro dospělou osobu od 18 let v prvním stupni je tento příspěvek 880 korun, což je naprostá nehoráznost. Navíc v době, kdy si prostě žádnou sociální službu za tyhle ty peníze ten člověk vlastně pořídit ani nemůže, protože za to dneska už nekoupí prakticky nic. No já bych ještě dodal, je potřeba dodat ještě, když mluvíme o sociálních věcech a o potřebných lidech, tak určitě je potřeba zdůraznit, že vláda chce zvyšovat věk odchodu do důchodu. To je přeci úplně katastrofální záležitost. Minister práce sociálních věcí a předseda KDU ČSL Jurečka, který to má ve vládě na starosti za celou vládu, takže to nezužujme jenom na lidovce, tak řekl, že je potřeba zvýšit věk odchodu do důchodu nad 65 let. S tím SPD zásadně nesouhlasí. Zásadně nesouhlasí, protože vláda vlastně říká, že pro naše potřební občany, pro lidi, co si odpracovali celý život, ať jsou to starobní nebo invalidní důchodci, vdovské důchody, sirotčí důchody, tak pro ně vláda peníze nemá, přestože pracují celý život a počítají s důchodem, ale na cizince a na různé tady prostě Ukrajince a nějaký muslimský syrský migranty, tak na ně vydávají miliardy. Já nevím, jestli to víte, ale vláda zřídila teďka ministerstvo vnitra společně s vedením města Prahy, kde vládne právě vládní pětikoalice, stále ještě s primátorem Řibem za Piráty, tak řídila u pražského hlavního nádraží ubytovnu pro nelegální syrské migranty, kde prostě jim platí zdarma zdravotní péči, stravování a ubytování. To znamená, dneska už nejenom to, teplo, vodu, odpady,
Ano, ty lidi tam bydlí naprosto zadarmo. Tak a teď je potřeba zdůraznit, že to nejsou azylanti. To znamená, tady neobstojí ani argument, kdyby ho někdo chtěl říct, že vlastně, když jsou to oficiální žadatelé o azyl, že se o ně máme jako starat podle těch dohod Evropské unie. Podle toho tam, jenže to nejsou azylanti. Oni tady byli chyceni jako nelegální přesně migranti, tak, nezažádali si o azyl, nezažádali s tím, že chtějí pokračovat někam dál. To znamená, dneska už i ta neziskovka, ta proimigrační neziskovka, která na tom hlaváku, je sem vlastně jim dělá ten servis, tak se mimo děk médiích přiznali, že už ti migranti na základě téhleté nabídky vlády a vedení Prahy, kde jsou vlastně ta vládní pětikoalice všechno, tak už jezdí na lehko, už ti migranti, dokonce ano, i bez tašky, ano. Protože vlastně dostali informaci a posílají si to přes mobily všechno, že vlastně tady dostanete zadarmo, že je to vlastně zájezd zadarmo. Ano. To je otřesný, co tahle ta vláda předvádí. Jako jo. A to ještě oni úplně bez dozoru, tihleti nelegální migranti vychází z té ubytovny, jak víme, normálně zpívají s davem, prochází se po Václaváku, všechno, a všechno bylo v médiích, to jako oni se přiznali, že to takhle funguje. Jsou to přitom lidi, kteří sem přišli nelegálně. No. Ale vrátíme se k sociálním věcem. Ty jsi ale navrhovala další věci, ještě nějaké. Tak ano, za SPD jsem toho už navrhla hodně, například zvýšení rodičovského příspěvku, aby se zvýšil ze současných 300 tisíc na 360 tisíc korun za to celé období té rodičovské péče, s tím, aby se automaticky valorizoval. Což by byla pomoc samozřejmě pro naše pracující rodiče a aktuálně, co se týká ještě pomoci našim rodinám, tak pracuji na návrhu na zvýšení porodného právě pro pracující rodiče, a to chci zdůraznit, aby měli vyšší porodné a aby se vyplácelo i na třetí a čtvrté dítě. Protože, jak už tady mluvil Tomio, s tím, co říkal vlastně Jurečka, ministr práce a sociálních věcí, že je bude potřeba zvýšit věk odchodu do důchodu, tak s tím SPD opravdu zásadně nesouhlasí, ale my máme právě vytvořenou výbornou prorodinnou politiku s tím, že musíme podpořit hlavně porodnost, protože tím, jak nám populace stárne, tak samozřejmě bude čím dál tím víc seniorů a právě proto je potřeba podpořit porodnost, protože jak všichni víme, máme průběžný systém důchodu, to znamená, když to řeknu jednoduše, já například platím nyní peníze na důchody svých rodičů. Proto je právě potřeba navýšit tu porodnost. A proto my navrhujeme zvýšení daňových slev na poplatníka, manžela, manželku, dále studenty, daňová zvýhodnění na děti. Potom také navrhujeme právě zvýšený rodičovský příspěvek a také teďka v nejbližších dnech budeme podávat návrh na zvýšení porodného pro pracující rodiče. Zeptám se tě, Lucko, na jednu věc. Zásadní věc, kterou budou určitě zajímat naše posluchače. Vzhledem k tomu, že je teďka šílená situace, cenová situace s těmi energiemi a bude to ještě horší po tom novém roce, tak důchody se mají valorizovat podle zákona o inflaci, která nastoupá. Já jsem se dočetl, že se bude navyšovat ty důchody, že se budou navyšovat o 7%. Vy teda vím, že vy žádáte, aby se navyšovaly důchody nebo valorizovaly důchody o částku, nikoli o procenta, protože tím pádem ty nejbohatší dostanou nejvíc a ty nejchudší nejmíň. Ale ono to je trošku složitější. Já jsem se dneska dočetl, že oficiální data inflace jsou 18%, ale bavil jsem se s ekonomik a s odborníky, kteří říkají, že ta skrytá inflace už je okolo 25%. To znamená, no, když počítáš i všechno dohromady, že ta valorizace není podle zákona, protože ta valorizace by měla být tedy aspoň o těch oficiálních 17-18%. Tak, a ne o 7. Tak, na výpočet důchodu, teďka aktuálně, jak je to nastavené, tak je tam přesný vzoreček, podle kterého se to počítá, o co bude ta zákonná valorizace od toho ledna. To tak je, ale my za SPD přesně, jak už jste správně řekl, navrhujeme, aby se důchody navyšovaly všem o stejnou částku, ano. Protože přesně tak, nejbohatší dostanou přidáno nejvíce a ty nejchudší budou opravdu opět nejchudší a stejně ty peníze budou muset čerpat, budou nuceně čerpat na sociálních dávkách. Takže ten stát ve finále vlastně vůbec nic neušetří.
A za SPD máme, co se týká důchodového systému, dva návrhy, které máme již podané. A první návrh je, že chceme, aby byl minimální důchod na úrovni minimální mzdy, která je aktuálně 16 200. Od té doby poté zásluhově, samozřejmě za splnění všech zákonných podmínek. Ano. To znamená, že ti, co celý život nepracovali, protože se práci vyhýbali, takzvaní nepřizpůsobiví, byť pracovat mohli, tak ti nedostanou stále nic, tak jak je to teď nastavené. Ale například třeba ten příklad je nejčastější u žen, které vychovávaly děti, takže ty důchody mají v tuhletu chvíli nižší, tak aby to se vyrovnalo a lidé, kteří celý život pracovali, tak mají zkrátka podle našeho názoru, podle našeho programu nárok na důstojný důchod, důstojné stáří, aby se zkrátka ten podzim života dokázali užít, aby neměli strach, že nebudou mít na chleba nebo na léky. Přesně tak, to je pro nás priorita. A druhý návrh, který jsem za SPD také podala, tak je právě, aby se důchody zvyšovaly o stejnou částku. To znamená, teď se důchod skládá ze dvou částí. Jednak je to základní výměra, která je pro všechny příjemce důchodu stejná. A potom je to procentuální část, ta tvoří tu zásluhovost. To znamená, že kolik odvedli do systému. Tak. A my chceme, protože ta základní výměra je teďka v tuto chvíli 10% z průměrné mzdy. To znamená, když máme průměrnou mzdu ve státě kolem třeba 40 tisíc teď aktuálně, tak se ta základní výměra je 4 tisíce. A my navrhujeme, aby se to navýšilo těch 10% na 13% průměrné mzdy, tudíž by se každému příjemci důchodu jeho důchod navýšil o zhruba 1800 korun měsíčně. Což si myslím, že by byla značná pomoc pro celou řadu našich důchodců a ta pomoc by se dala udělat okamžitě. Takže my budeme bojovat za to, aby se tento náš návrh co nejrychleji projednal, aby jsme vlastně našim důchodcům mohli pomoct okamžitě. K tomu zvyšování do důchodu, mně to připadá, že protože vidíme, jak se vyvíjí ekonomická situace a jedný z nejčernějších odhadů, že skončí až 30 až 50% firem, to znamená, že se raketově zvedne nezaměstnanost, tak v této situaci, když budou nezaměstnaní a zvyšovat věk do důchodu, tak v podstatě mně to připadá, že to není nic jiného, než že ukradnou lidem důchody, na které mají nárok, který by museli dostávat, a namísto nich, jako nezaměstnaní, budou dostávat nějaký žebračenky, aby stát ušetřil. Nepřipadá vám to taky takto? Ano, je to naprostá katastrofa. Já si vůbec nedovedu představit, že někdo, kdo pracuje například v manuálních profesích a celý život opravdu fyzicky tvrdě pracuje, tak aby šel do důchodu v 70 letech. Zrovna nedávno jsem o tom mluvila, jestli si vůbec vláda dokáže představit, co to je manuální práce. Dělat například pokrývače, že člověk v 70 by měl jíst po střechách, jakože to je naprosto nemyslitelná záležitost pro nás. Takže my to odmítáme, budeme za to bojovat. A co tady ty vlády předchozí i současné zanedbaly, tak je důchodová reforma, o které se pořád mluví, pořád se vytváří jakékoliv komise. Za mě to jenom ztráta času, protože z toho nic nevzniklo. Tady nebyl zájem, řadu let se to podcenilo a teď tady vidíme ty důsledky. Takže proto apeluju, protože každá věc jde ruku v ruce s nějakou, takže je potřeba dělat i prorodinná opatření tak, aby se nám rodilo více dětí. Zachovali jsme průběžný systém a udělali přesně ty věci, co navrhuje SPD. Zavést minimální důchod, od té doby zásluhově, a také zvyšovat důchod a zvyšovat důchody všem stejnou částkou. A nezvyšovat odchod do důchodu. Jednoznačně, zatím to je naprosto odmítáme. Do roku 2024. Ano, zatím je to do roku 2024 a je otázka, co s tím tato současná vláda hodlá dělat. Z toho, co tak pozoruju a jak to tak cítím, tak si myslím, že ale vůbec nic. Já jenom jsem se někde dočetl, takhle ne někde, já jsem se to dočetl na YouTube, jak tam jsou takové ty zprávy, že zatímco u nás máme odchod do důchodu zatím v 65 a má se zvyšovat, tak Ukrajina, a to je zajímavé, které už my jsme poskytli 47 miliard, se tam psalo, tak tam je pořád odchod věku do důchodu žen se dvěmi dětmi v 55 letech
a muži v 60 letech. A my budeme tady pracovat do 70 let, abychom jim mohli jejich důchody od 60 let zaplatit. Ne, to je neuvěřitelné. Ne, to je opravdu neuvěřitelné. Lidé, co celý život pracovali, tak mají nárok, jak jsem říkala, na důchod a mají být dostatečně zabezpečeni, aby veškeré své výdaje z důchodu mohli pokrýt a například si mohli zajít i na skleničku vína. Já, co se týče, jak jsi správně říkala, té fyzické práce, já jsem si tady ručně štípal palice a klínama veliký dřevo na topení do korbu a do 70 let. Ale v těch 70 letech už jsem říkala, že už to nemůžeš dělat, protože by tě to zabilo. To znamená, že jak jsi správně říkala, jak by lidi mohli těžce manuálně dělat, a já jsem to dělal jenom po chvilkách a ne pracovní dobu. Já si to taky nedovedu představit. Jo. Je to přesně tak. A kdo si to neskusil manuálně pracovat, tak o tom vůbec nemůže ani uvažovat, ani na vteřinu. Naopak, tito lidé by měli to jít zkusit, ano, na nějakou dobu manuálně pracovat a navíc za tu mzdu, který tito lidé pobírají, což je absolutně směšný a tahle ta vláda by to měla jít vyzkoušet co nejrychleji. Padla tam někde aspoň někde v kuloárech nebo někde v nějaké debatě při tom návrhu ta hranice věková, o kterou by se to mělo zvýšit? Zatím, že nic takového tam nepadlo. Spekuluje se o 70. To jsou no. Zatím jenom opravdu úvahy. No, ono to nepadlo sice teď v té diskuzi s Jurečkou, jako kdy vláda navrhuje na 65 let, ale padlo to cca před rokem, na to já si vesmírně pamatuju, kdy skutečně mluvili o tom návrhu před rokem, před dvouma to bylo. To byla ale ještě vláda teda hnutí ANO, ČSSD s podporou komunistů. A tam skutečně v té sněmovně, my jsme byli v opozici, tak padaly návrhy, ano, 70 let. No právě. No já se to moc dobře pamatuju a to je pro nás úplně nepřijatelný, říkám. Teď jsme smyslili tu Ukrajinu. Co říkáte na to, že 31. října by měla naše vláda jet na zasedání do Kyjeva? Ale já bych chtěl slyšet názor obou. Tak, teda předsedy, no a potom poslankyně. Samozřejmě. Tak děkuju, tak já jsem to téma vlastně otevřel i v médiích, protože to se tutlalo. Já jsem to otevřel teďka v partii na Primě v neděli. Tak jak víte, kdo to viděl, tak Ivan Bartoš, který byl mým soupeřem, tak tam začal koktat. Protože já začal se vymlouvat, že je to citlivý a nechtěl říct teda, kolik tam těch ministrů jede, protože já vím, že jich tam má půlka. Ale hlavně skandální je to, že místo, aby věnovala vláda veškerou energii pomoci českým občanům a českým firmám, které mnohé už krachují a propouštějí zaměstnance, tak tahle ta vláda, protože pro ní priorita Ukrajina, která ani není v Evropské unii, tak oni za miliony jedou vláda na Ukrajinu jednat. Nejeden ministr, vláda... O obnově Ukrajiny. Na jejíž obnovu si ještě půjčují peníze. Česká republika si půjčuje peníze. Tam ještě ta půjčka té Evropské unie, za kterou my ještě ručíme, to je ještě na těch 10 miliard, o kterých mluvím. Tam už je to ve stovkách miliard. A zadlužují vlastně naše občany a Českou republiku místo, aby jim pomohli. To je takovej skandál, to je prostě neuvěřitelný. A ty média, protože jsou na jejich straně, tak to tutlají samozřejmě tuhletu informaci. No a já s tím prostě nesouhlasím, protože česká vláda, ona to je taková, občané už té vládě přezdívají ukrajinská vláda ano. A oprávněně. Že premiér Fiala je nejlepší premiér Ukrajiny. No, takže podle mě by se vláda, kdyby bylo ve vládě SPD, tak se věnujeme prioritně přeci občanům České republiky, kteří jsou v krizi. Je to přesně tak. Všechny peníze, které jsou vynaložené teďka někam jinam, místo toho, aby jsme ji věnovali tady našim občanům, tak jsou špatně. Pomáhat je správné, to je v pořádku, ale je potřeba se dívat na to, že tady naši občané v tuhletu chvíli nemají jak zaplatit hypotéky a drahé nájmy, což je opravdu velký problém. No hlavně jsou na dluh ty peníze všechny. Ještě navíc. Ludsko, nedostáváš u vás, tam, když jsi z Moravy, nedostáváš zoufalé dopisy od lidí,
kteří se dostávají díky těm skokově zdraženým zálohám do finančních pastí, žádostí o pomoc a zoufalé dopisy? Tak mě chodí i lidé přímo za mnou do kanceláře, právě mluví o tom, co se děje, že už to nemají z čeho utáhnout. Samozřejmě se jim zvyšuje například úroková sazba u hypotéky, zvyšují se jim ceny za energie, zvyšují se jim ceny nájmu, takže těm lidem opravdu nezbývá na nic jiného a žijí opravdu měsíc od měsíce, a to v tom lepším případě. Často už se dostáváme do toho, že to nemají skutečně z čeho zaplatit, byť pracují, snaží se, dělají, co můžou. Já jsem dostal dopis od jedné zoufalé důchodkyně, která ovdověla, je na to sama, žije v bytě, kde si netopí, ještě říkala, že tam mi psala, že ještě letos nezatopila ani jednou, protože samozřejmě to má na to dálkové vytápění, to znamená, že se to platí hodně těžce. A přesto jí, ona má důchod, tam psala 12 tisíc a přišla jí záloha na 14 tisíc korun. No tak to je totálně nesmysl, protože ani takový důchod nemá, kde je na jídlo. To mi, Lucko, jak by se tohleto dalo řešit, prosím vás? No je to tak, v tuhle chvíli vlastně ty lidé mají jedinou šanci, a to jít zkusit zažádat o příspěvek na bydlení, ale tady je velký potíž v tom, že pokud někdo si koupil byt právě na hypotéku, tak hypotéka se bohužel nepočítá do vlastně výdajů, a tím pádem se to tváří, že ten člověk nemá žádné výdaje, krom toho, co musí platit ty běžné režie. Takže v řádech případů právě tihleti lidé na nic nedosáhnou, protože se tam výše té hypotéky nedostane. Co se týká ale tady toho případu té paní důchodkyně, tak určitě bych doporučila v tuhle chvíli jít zkusit zažádat o příspěvek a o doplatek na bydlení. Protože to je v podstatě neřešitelný, pro ty lidi to není řešitelný problém. A tady se vyhazují peníze, Tomio, co říkáš na to, že náš pan premiér prohlásil před sice asi týdnem, že se musí té Ukrajině pomáhat nejenom tím, že ji budeme budovat, ale řekli vám kde. Já jsem někde se dočetl, že prý by Česká republika měla budovat novou, nebo obnovovat Ukrajinu, infrastrukturu a všechno na Donbase právě, na Doněcku. Tak, to si četla správně, protože to vyplynulo z toho letního zasedání ve Švýcarsku, z té konference o obnově Ukrajiny, kde byl v podstatě i, jestli si pamatuju dobře, ukrajinský ministr zahraničí Kuleba. A právě jednotlivé země Evropské unie si tam rozdělili, kterou oblast by obnovovali. Samozřejmě Němci a podobně, ty si vzali ty oblasti, kde není ruská armáda, respektive kde neprobíhá ten konflikt. A České republice přidělili oblast, kde ten konflikt probíhá. V podstatě takže opět se ukázalo, že vláda Petra Fialy, když už by teda jsme se něčeho měli vůbec účastňovat, tak opět z nás udělala Evropská unie úplně užiteční idioty. To je jedna věc. Druhá věc je, že to ukázalo totální neschopnost premiéra Petra Fialy, který prostě hraje tam úplně pátý housle. A pak tady lhal vlastně o tom, že se nějaké české firmy budou podílet na obnově. No tak dostali jsme oblast, kde je teda konflikt, takže tam žádná obnova prostě probíhat nemůže. Navíc to je už teď referendem o území Ruské federace. No, ale ta druhá věc je ta, pozor, obnova, a že na tom dělají firmy. No počkejte, ale ty peníze na tu obnovu jsou přeci na dluh, který si už ta Česká republika půjčuje a půjčuje si je a zadlužuje všechny naše občany. Takže opět je to úplně nepřijatelná konstelace, úplně to nepřijatelný, co tady předvádí vláda Petra Fialy, a prostě proslýchá se, že Petr Fiala má slíbené místo eurokomisaře po té, co skončí jako premiér, takže on prostě nehájí zájmy České republiky, ta vláda. Ono už hájí jenom osobní zájmy. Samozřejmě, jenom musíme vysvětlit, jak se eurokomisař stane eurokomisařem. Navrhuje vláda. Když ho navrhne vláda, ano, tak se o tom nějak žádný volby nejsou, ano, nic. Ano, je to tak. A oni ho buď přijmou, nebo nepřijmou, jako se to stalo už dvakrát s paní Jourovou, no, jasně, kterou navrhla, ano. Jasně. Další taková věc, která by mě zajímala, a to je tím, že teďka proběhly ty komunální volby. SPD bylo jednoznačně označeno za vítěze komunálních voleb, protože jste byla jediná strana, která zvítězila, teda byla
nejúspěšnější, protože nárůst těch zastupitelů bylo asi o 118%. To znamená, všechny ostatní strany, já jsem se na to díval pozorně, ztratili. Jo, ty ztratili. Třeba ANO mělo jenom úspěšnost 97% a další strany ještě míň. A teďka se v našem zmanipulovaném tisku objevilo, že, a já jsem to přivítal, že se do loňské, jestli se nepletu, rady nebo zastupitelstva do vládní koalice dostala, ale i SPD, ne? Ano, ale do vládní koalice. No, to znamená, že jsme samozřejmě v zastupitelstvu. Jste v zastupitelstvu. To je jasný, ale SPD se stalo součástí té vládnoucí koalice v Lounech. Ano. V Lounech. A tam, že se okamžitě stáhla ukrajinská vlajka, psalím. Ano, je to tak. A zároveň, že se zvedli hned si prej ty noví radní, včetně SPD, a dávali to do souvislosti s tím, že tam asi ovládá SPD tu radu, zvedli peníze. Tak to je právě další lež Seznam zpráv. Seznam zprávy, můžete se na Seznam zprávy podívat i teď. A protože v okamžiku, že jsme zveřejnili tu zprávu, že na základě toho, že SPD je ve vládnoucí koalici v Lounech, tak se stáhla vlastně ukrajinská vlajka z radnice, která tam byla pověšená venku, protože my chceme, aby vlály české vlajky a Česká republika, český občané jsou pro nás na prvním místě, tak aby nás pomluvili, tak se z nás právě zalahali a řekli, že si radní zároveň zvýšili platy. Je to lež. A já vám řeknu proč. Těch vedení města Louny mělo do minulých voleb, do minulém volebním období 9 členů rady. To znamená starosta, místostarostové a radní. Na základě toho, že je tam SPD, tak na základě té domluvy se snížil počet radních z 9 na 7. To znamená, došlo k velké úspoře. A těch 7 radních jsou ohodnoceni tak, že je to pouze na 80% té částky, kterou umožňuje vyplácet stát na platech politiků ve vedení města Louny. To je vyhláška. Ano, to znamená, je to o 20% méně, je součet těch odměn, těch politiků v té čtyřkoalici, která se domluvila, včetně SPD, na vládnutí v Lounech. Takže je tam 20% úspora oproti té maximální částce, kterou může to město vyčerpat na platy. To už Seznam zprávy nenapsali. Snížil se počet radních, to znamená těch, co jsou vedení města, znova opakuji, z 9 na 7 počet členů rady. A teďka ještě ta perlička na závěr. Z těch plně placených funkcí, takzvaný uvolnění zastupitele, není ani jeden za SPD. To znamená ani jeden za SPD. My máme jednoho radního a ten není uvolněný, neboli placený na plný úvazek. To znamená, to, kdyby to Seznam zprávy napsali popravdě, tak naopak tak by museli napsat: SPD je nově v koalici, stáhla se konečně vlajka Ukrajiny z radnice, aby tam vlály jenom české vlajky, protože my nejsme Ukrajina, podle názoru SPD, a zároveň se v té koalici z SPD snížil počet vlastně politiků vedení města z 9 na 7 a uspořilo se na platech 20% oproti tomu maximu, co to město může vyčerpat. A znova zopakuji, ta poslední informace ještě by měli správně Seznam zprávy uvést, ale oni to nechtějí, oni lžou, oni říkají polopravdy, lži, manipulujou, že ten jediný radní za SPD, který tam je, není v uvolněné funkci, to znamená, nemá to jako zaměstnání a není placen jako zaměstnání. Takže to je celá pravda, já na to zítra natočím video, dnes už se to nestihlo. Ten článek na Seznam zprávách tam visí na titulní straně dodnes, aby nás pomluvili, proto řada lidí píše teďka těch sluníčkářů, hlavně těch odpůrců, ale zvyhli se si platy zároveň. Je to lež, naopak došlo k úspoře platů a přerozdělili si ty finance, co má to město na to, takže tam došlo k nějakému mírnému zvýšení u starosty o pár tisíc u těch místostarostů, ale v součtu je to méně peněz, než může město čerpat, že se ponížil počet členů rady a hlavně ten jediný radní za SPD, ten to nemá jako zaměstnání a ten tím pádem není uvolněný a nemá to jako zaměstnání, takže to je ta pravda, takže SPD naopak, to, že SPD soucil ve vládnoucí koalici, má velmi pozitivní vliv. A je to velmi pozitivní vliv i pro to město a myslím, že i pro tu politickou, řekl bych, je to taková ukázka té politiky na úvod, jak by se to podle mě mělo dělat. Jinak já podotýkám, že podle zákonu 368 sbírky, to je zákon o obcích, tak uvolněný bývá pouze starosta
místostarosta nebo dva místostarostové, při větších městech jsou i tři. Ano. A ti ostatní členové rady jsou neuvolnění, to znamená, že oni berou jenom zase tabulkové odměny za člena rady. Stejně tak, jako a tam je to za pár tisíc měsíčně, nebo takhle je to. No, nebo... Stejně tak, jako každý zastupitel tabulkově bere podle velikosti města, no, tak bere určitý peníze, že asi to není výdělečný podnik. A když si vezmete, no, tam je to asi na 1000 korun měsíčně, no, nebo to je víc, nebo 2000, no, já nevím ani. Tam záleží ještě, jestli jsou členové výboru a komisí a tak dále, tak to se to tomu načítá. Ale tam je nejhorší, to je v Praze, že automaticky členové rady jsou uvolnění, tak na těch menších městech nejsou. Právě. Nejsou, no, nejsou. Tak jdeme ještě na další věci. Tomio, vy jste jako SPD ohlásili, že budete 28. října dělat demonstraci o 14 hodin na zeleném trhu, ty vždycky říkáš zeleném. Ne, to jsem řekl jednou, a dodnes mi to lidi, lidi mi to připomínají, tak jako nejsem Brňák, ale, jasně, no, ale ono tam ani zelený trh není, že jo, Brňák? Ne, rozhodně není, pouze no, zelený trh. No právě, takže i když jsem se jednou přeřekl asi před 14 dny někde v televizi, tak stejně k té záměně doufáme došlo teda, no, to se omlouvám. Tak ono to je asi podle toho, že se tam prodávalo zelí. No, jistě. Tam se do dneška prodává zelenina, květiny. No, já nejsem Brňák, omlouvám se, moje maminka z Bystřice pod Hostýnem ve Zlínském kraji. Tak... To bylo jako humorná vaše. Já vím. Takže otázka, za první hodně lidí píšou, i na Facebooku to píšou, že hlavně Moraváci, že pojedou teda do Brna, nepojedou zase do Prahy. Navíc musím oznámit našim posluchačům informaci, kterou jsem se dozvěděl od Vladimíra Štěpána, to je energetický odborník, skvělý odborník, který tady bude příští úterý od 19 hodin v rádiu Svobodném. A ten mi ohlásil, že na demonstraci 28. října v Praze od 14 hodin nevystoupí ani jeden odborník, protože pan Vrábel je tam nechce, s tím, že se už prezentovali dvakrát a jenom zabírali čas. Jediné, co jim povolil, já jsem to četl v tiskovém prohlášení pana Ivana Noveského, tak to bylo dvouminutová zdravice. No samozřejmě ty odborníci to odmítli, protože místo toho tam jako řečníci jsou lidi naprosto neznámí, jo, naprosto nějaké aktivisté. No co ty to můžou říkat? Ale co se mi hodně lidí ptají, a to by mě zajímalo, proč SPD neudělá demonstraci i v Praze? Tak děkuju za tu otázku. To se ptají lidi. Děkuju za tu otázku, tak když v Praze je jiná demonstrace, tak přeci nebudeme narušovat demonstraci v Praze, protože my chceme spojovat, my nechceme rozdělovat, my chceme táhnout za jeden pro vás, my chceme pomoct všem nespokojeným lidem, my chceme, aby vláda konečně začala něco dělat, my jsme opoziční strana, proto jsme minule zvolili Ostravu, protože jsme nechtěli dělat konkurenční akci přímo v Praze, nechtěli jsme tříštit cíly a nechceme tříštit cíly. Takže teď jsme udělali Brno, protože spousta Moraváků mi říkalo i v Ostravě, že Praha je daleko, nemají na to ani peníze, ani čas, takže uvítají to Brno. Brno je druhé největší město, Ostravu jsme dělali před měsícem demonstraci. Jenom mi dovolte tak krátce představit, kdo vystoupí na naší demonstraci v Brně. Takže v Brně v pátek, vlastně pozítří, v pátek od 14 hodin na náměstí Zelený trh, vystoupím já osobně také, vystoupí Tomio Okamura tím pádem, dále vystoupí odborník, právě jeden z těch odborníků, který vystupovali na Václaváku a kteří byli podle všeho odmítnuti. Je to odborník na potraviny Zdeněk Jandejsek. Velmi důležitá osoba, ano. Ano, je to bývalý prezident Agrární komory České republiky. Ano. Dále u nás na té demonstraci vystoupí v Brně ústavní právník Zdeněk Koudelka. Dále vystoupí chartistka a disidentka Lenka Procházková, protože ten boj za svobodu a demokracii i vzhledem té cenzuře, která se chystá se cenzurní úřad přímo, že jo, chystá Lenka ministra Rakušan. Takže Lenka Procházková promluví o svých zkušenostech, vystoupí také předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová, vystoupí Matěj Gregor ze Svobodných, takže vidíte, jak my táhneme za jeden, snaží se SPD prostě slučovat ty vlastenecké konzervativně smýšlející občany, vystoupí Jakub Olbert z Hnutí PES, zaspí
bývá finalistka soutěže Česko hledá superstar Diana Chodžanová a další hosté, takže to bude moc pěkná akce, bude to na hodinu a půl, cirka do 15.30. Na závěr si zaspíváme všichni českou hymnu, nevím jestli na úvod, na závěr, protože tu demonstraci neorganizuje jenom SPD, ale SPD a výbor vlasteneckých stran, o kterých jsem hovořil, je to pro několik subjektů. Znova říkám, my SPD prostě se snaží sloučit všechny, snažíme se táhnout za jeden pro vás, snažíme se netříčit cíly, naopak se to snažíme všechno skoordinovat. No takže se na vás těším na osobní setkání s vámi pozítří v pátek 28.10. 14 hodin na Zeleném trhu Brně. Přijďte prosím v co největším počtu, ať dáme jasně na jeho vládě, protože vlastně moto té demonstrace, ta témata té demonstrace je to demonstrace za demisi vlády, stop zdražování, stop válce, že my chceme mír, my nechceme válku, naopak Fialova vláda, to jsou taky váleční štváči, stop vládě chceme říct, bude se právě mluvit i o řešení drahých potravin, budeme mluvit o řešení energie, jaká je teďka situace, aby občané měli, lidé měli informace, jak to vlastně teďka je v té sněmovně, co se tam děje, co se chystá, co se nechystá taky. Takže se na to moc těším. Samozřejmě tady dneska přítomná poslankyně SPD Lucka Šafránková, tak ta bude na petičním stánku tam našem podstanem, mimo jiné, protože s našimi zase členy SPD budeme sbírat podpisy pod petici proti zdražování. Takže si myslím, že to bude hezký program, bude to, znovu říkám, cirka do těch 15.30 na hodinku a půl, protože jako 3-hodinové demonstrace dělat, kdy už lidi nevydrží venku, že jo, samozřejmě, protože je to i fyzicky náročný, takže my to chceme udělat dynamicky, my to chceme udělat prostě, aby tam byly osobnosti, známé osobnosti veřejného života, každý má trošku jiný téma, aby to bylo pestrý a takovýmto způsobem jsme to pojali. Teď se vrátím zpátky do sněmovny pro vás oba. Já jsem se dočetl, že když se projednával rozpočet, takže ho označil pan premiér Fiala, že to je tak veliký dluh, protože to je prý válečný rozpočet. A já se chci zeptat, jestli vy, poslanci, jste zaslechli něco o tom ve sněmovně, že by Česká republika vyhlásila Ruské federaci válku, anebo Ruská federace České republice. Protože jestliže ne, tak přece nemůžeme mít válečný rozpočet. No, ty už ten dotaz pokládáš o x kroků dál. To není o vyhlášeném vyhlášení. Prostě řekněme si jasně, že Česká republika není ve válce. No, ať premiér Fiala nelže. No, ať to nelže. Ale on to tam řekl. On to řekl i na jaře v médiích. Všichni mnozí si na to pamatujete. Řekl Česká republika ve válce. Ano, to řekl na jaře. Ať nelže premiér Fiala, ať nestraší lidi. On straší lidi, rozděluje společnost. On prostě ve jménu těch amerických zájmů, protože Americe před volbama naslibovala ta pětikoalice, že nakoupí ty nejdražší stíhačky, aby Američani před volbama podpořili, aby se dostali k moci tahle ta pětikoalice, tak oni potřebují poštvat prostě tu společnost naší, potřebují vybičovat emoce, potřebují rozdělit společnost, aby si ospravedlnili tyhle ty vyhozené peníze, místo aby se zrekonstruovali, zmodernizovali Gripeny, což by z nás stálo násobně levněji. Tak se kupují nejdražší americké stíhačky, které prostě u nás ani nemají využití. A ještě podle toho, co máme informace, tak ani nejsou nový ty stíhačky. Takže to vůbec uvidíme, co to má. Prostě vláda to tady i před opozicí ve sněmovně, aby v tom ještě nebyla korupce, jako jsme zažili u těch pandurů, že jo, a podobně. To byla taky vláda ODS, že jo, za Topolánka. Takže to je moje odpověď na to, to jsou prostě nesmysly. Oni už melou z posledního ta vláda, protože preferenčně melou, ale bohužel sněmovní volby jsou za 3 roky. A proto musíme být aktivní, proto taky děláme demonstraci, proto taky říkám, že teď budou důležité prezidentské volby, což si v první polovině ledna už, že jo, takže to už je na bílední. Takže to je naše stanovisko k tomu. Lucko, jak spolupracuješ, nebo jak se ti spolupracuje s panem Koudelkou, protože to je místopředseda Trikolory, myslím, že druhý, a ústavní právník, a ta spolupráce, aspoň tak, jak píše Petr Štěpánek, první místopředseda Trikolory, nedávno tady u mě byl, tak si to velice pochvaloval, že to je výborná spolupráce. A jak se ti spolupracuje s Trikolorou a s dalšími těmi stranami, se kterými jste se dohodli? To je jedna otázka. A druhá,
jestli to vydrží, tato spolupráce, až do příštích voleb. Aby se to postavilo té pětikoalici, takováhle nějaká vlastenecká koalice. Tak my jsme právě s Trikolorou a s Moravany a nezávislými kandidáty kandidovali v Brně. Jak se správně řeklo, tak s panem Koudelkou tam spolupracujeme, tvořili jsme spolu program. Já musím říct, že naše spolupráce je zcela kolegiální, nebyl tam žádný problém. Vesměs jsme byli na všech programových bodech téměř okamžitě ve shodě. Takže ta spolupráce u nás v Brně je určitě dobrá. Já jsem za to ráda, naši voliči to ocenili a to byl ten nejlepší odezva, za což jsem moc ráda a našim voličům bych chtěla v Brně moc poděkovat, že nás takto podpořili, protože z 11 zastupitelů, které jsme tam celkově měli, jsme posílili na 33 zastupitelů, myslím to i v rámci městských částí a v tuhle chvíli jsme získali na velkém magistrátu i předsedu kontrolního výboru vzhledem k těm událostem, co se tam dějou, takže jsem ráda, že na to budeme mít dohled, budeme to moc kontrolovat a téhleté koalici, která tam je de facto vládla již v minulých volebních obdobích, tak budeme šlapat, jak se říká, na krk a budeme dělat všechno pro to a tak, aby jsme prosadili náš program, protože v Brně třeba je zásadní problém právě s bydlením, což je téma vlastně celorepublikové, ale naši seniori, zdravotně postižení, mladé rodiny s dětmi, tak s tím bydlením v tom Brně mají obrovský problémy. Jdeme na další téma. Typickým znakem každého totalitního režimu, a teď je jedno, jestli je zprava nebo zleva, tak jsou politické procesy. V České republice politické procesy nabrali na tempu po nástupu Rakušana do funkce ministra vnitra. Protože teď už jsme měli několik soudních přelíčení, kde byla třeba odsouzená paní k nějaké podmínce a peněžitému trestu za to, že napsala názor na válku na Ukrajině otevřeně na Facebook. Jak se dívá SPD na to, že směřujeme, ne, že směřujeme, my už jsme tam až po uši v té totalitě, naprosté totalitě, kterou prosazuje ta naše vláda, která navíc je tak sprostá, pan Rakušan, že vytvořil tým KRIT, který má špízovat státní úředníky jeden druhýho a hlásit je, nahlašovat je, něco naprosto stejného, jako se dělo za protektorátu. Protože v protektorátu a v 50. letech to bylo totéž. Tak co na to říkáte? No tak jestli můžu krátce, ano, já jsem o tom dneska mluvil ve sněmovně, protože Vít Rakušan plánuje zřízení cenzorského úřadu. A to navíc tohle, no. A z našich daní, aby v podstatě mohli perzekovat názory, které nesouhlasí s vládou. A navíc, ten jeho nový tým, který on vlastně vytvořil, to je ten, jmenuje se to KRIT, což znamená krizový informační tým, on to nazval, tak já vám ocituju větu přímo z toho dokumentu, který prosazuje ministr vnitra Rakušan. Ministr vnitra Rakušan, cituji, chce vybudovat dostatečné obranné struktury proti organizátorům demonstrací. Konec citátu z materiálu ministerstva vnitra pod vedením vnitra Rakušana. Zopakuj, prosím, ještě jednou tu větu, ať to lidi opravdu slyší. Tak, ministr vnitra Rakušan chce, cituji, je to z toho materiálu, vybudovat dostatečné obranné struktury proti organizátorům demonstrací. Neboli to znamená, že já jsem se ptal dneska a ministr Rakušan neodpověděl, jestli co to teda bude, jako jestli to bude více těžkooděnců proti nespokojeným občanům, nebo jestli budou kupovat obrněná auta na rozhánění demonstrací, anebo jestli má na mysli nákup matrací do přeplněných kriminálů pro lidi, kteří nesouhlasí s politikou Petra Fialy. No je to šílený. To není jenom nástup totality. Nezlobte se na mě, ale to mi připomíná nějaký nástup fašismu. Ano, ano, ano. Fašismus byl taky totalita. Ano, jo. Takže to je šílený. To je šílený. A víš, co je největší tragédie? Ano. Za to, že tato vláda je u moci, ano, tak za to můžou ti, kteří v loňských volbách říjnových, nedávno to byl rok, vyhodili
a do plénu této pětikolky 1 000 000 hlasů. No. To je jejich vina. Ale co říkáš na to, že oni, když volili ty pěti strany, já mám svědomí čisté, já jsem volil srdcem. Tak oni volili, mají čistý svědomí, volili srdcem a my tady máme fašizující se vládu. No já bych určitě nikdy se neodvážil kritizovat rozhodnutí jakéhokoliv voliče. Takže, to není kritizování, to je takže fakt. To nechám u tvého komentáře, ale já na to samozřejmě se k tomu vyjádřím, je to škoda, protože kolikrát jsme tady v pořadu upozorňovali na to, i ty si na to upozorňoval, že hrozí to rozčištění hlasů a že ve finále může dojít k situaci, že bude vládnout pětikoalice Petra Fialy. Bohužel, někteří občané, a já znova říkám, já bych nikdy nekritizoval rozhodnutí občanů, ani to neudělám nikdy, to je demokracie, jenom říkám, že bohužel někteří občané se rozhodli dát hlas právě třeba Trikoloře, Přísaze, o které už jste od té doby ani pořádně neslyšeli, Volný blok tam byl, byly tam KSČM, byly tam sociální demokracie a všechny tyto hlasy bohužel propadly, přestože to určitě nebyly hlasy z hlediska názorů těchto voličů pro vládní pětikoalici. To nebyly hlasy pro vládní pětikoalici. Ale zvedli jim tu mandáty. Tak a protože ty hlasy propadly, tak přestože ta vládní koalice Petra Fialy dostala pouze 43% hlasů ve volbách, hlasů občanů, tak tady vládnou a možná budou vládnout ještě 3 roky. A ty škody jsou nedozírný. Lidsko? Je to tak, já jsem ráda, že se nám podařilo teďka v komunálních volbách spojit se s programově našimi blízkými stranami a to se ukázalo, že to bylo dobré a voliči to ocenili, takže jsem za to moc ráda a doufám, že v dalších volbách už k ničemu takovému nebude docházet a že lidé si uvědomí, kdo tady za ně skutečně bojuje a to je SPD. Je to tak, ale no. Ještě dotaz. Velmi důležitý. Zase na oba. Obáváte se, že tato vláda už to nestihne do prezidentských voleb, ale na 3 roky má dostatek času, že si nebude chtít prosadit korespondenční hlasování? Protože pokud by se prosadilo korespondenční hlasování, no tak je to konec se svobodnýma volbama. Je to tak. Vys USA. Je to tak, jak víte, tak se o to teďka vládní koalice letos několikrát pokoušela. A díky obstrukcím SPD, to si toho všimli samozřejmě i média, že to bylo díky SPD, tak jsme tomu pro letošek zabránili. Jo, teďka pro tuto chvíli jsme tomu zabránili. Takže vládní koalice to byla nucená hodit za hlavu, protože oni už to chtěli na prezidentskou volbu a chtěli tak ovlivnit prezidentskou volbu. To se nepovedlo. Protože opravdu jsme tomu zabránili, mně se podařilo to vysvětlit i hnutí ANO, aby se připojilo k té obstrukci. A samozřejmě v okamžiku, že se k nám připojí i hnutí ANO, tak to ta vládní koalice je pro ně trošku neřešitelný problém. Že problém je, že hnutí ANO se zdaleka nechce ve všech případech připojit. Takže tam, kde jsme zůstali osamocení, viz pandemický zákon, tak si vzpomeňte, to bylo vlastně už skoro před 3/4 rokem, tak my jsme tam prostě opravdu nic z ní, to bylo úplně za hranicí fyzických možností, tak jsme to zdržovali, medializovali, vláda s tím měla velký problémy, klesly jim preference potom, že lidi už se začali bouřit, že jo, díky tomu, že jsme to dlouho obstruovali, takže média o tom museli začít psát, že jo. Takže jsme dělali všechno možné, nakonec si to přijali po poměrně delší době, ale nás jenom 2200, že jo. Ale samozřejmě u té korespondenční volby se nám to podařilo vysvětlit i hnutí ANO, že je to nebezpečí i pro ně. Takže hnutí ANO se poslanci zapojili, tím pádem nás bylo dohromady 92, 20 plus 72 a to se ukázalo, že je vlastně neřešitelný problém pro tu vládní koalici. A já se zeptám, Tomio, to je normální zákon na 101, nebo to je ústavní zákon? Ne, to je 101 normálně. 101, jo, to je špatný. Tak, a teďka právě To právě není ústavní zákon. A já jsem jenom chtěl říct, že takže to se teď podařilo odložit, ale teď je tam druhý velmi nebezpečný zákon a bohužel hnutí ANO se ještě nerozhýbalo, zdali se k nám, k té obstrukci připojí. Znovu říkám, hnutí SPD nemá cíl něco obstruovat. Je to vlastně 3. zákon v letošním roce. Po pandemickém zákonu, po korespondenční vlobě, tak teď to bude zákon o České televizi, který jsme se rozhodli obstruovat, protože my vždycky hlasujeme pro všechny zákony, které přináší něco dobrého lidem. Bohužel žádný takový zákon vládní koalice ještě letos nenavrhla,
jak víme, jo. A takže v podstatě teďka v úterý začíná mimořádná schůze sněmovny, protože se mi to podařilo před, kdo sleduje podrobněji politiku, tak minulý týden jsem ten zákon o České televizi dokonce já osobně zablokoval v jedné osobě, protože oni ho neprozřetelně dali na čtvrtek dopoledne, kdy je jednací den do jedné hodiny. Takže my jsme navrhovali změny programu, dostal jsem se ke slovu pak 10 hodin a ty 3 hodiny už jsem zvládl. Takže oni se rozhodli, že to teda na žádné schůzi přes Okamuru nezvládnou. To jsem jim v jedné osobě teda zajistil, stejně jako tenkrát s tím pandemickým zákonem, s tou korespondenční volbou, tam jsem jim to taky blokl, že jo. V jedné osobě vlastně jsem jim to tam zablokoval. No, to pandemického zákona jsem mluvil 7 hodin. No jasně, ale ta korespondenční volba tam taky, protože tam já jsem taky využil mezer v jednacím řádu, protože jak jsem byl místo předsedou sněmovny, tak právě to znám do detailu. A oni to zase museli přehodit na mimořádnou schůzi, kde právě už nemůžete navrhovat jiný body, už můžou omezit řečníky, mě teda ne, ale je to opravdu, je to prostě na dny a takhle, ale tam už se pak přidalo hnutí ano a to už potom vládní koalice nezvládla těch, tu přetlačovanou 108 versus 92. No a když je 20, tak samozřejmě my to, oni nás potom, nás přetlačí potom, ale zase aspoň se snažíme to právě i průběžně medializovat, upozorňovat to veřejnost, využít toho případného tlaku té veřejnosti. Jo, takže to má smysl taky. Ale teď ten zákon o České televizi, to je teda síla. Jo, takže oni to dali samozřejmě na mimořádnou schůzi, protože zjistili, že přes Okamuru to při žádném projednávání nezvládnou. A přes SPD. A to je to, že oni chtějí politicky ovládnout Českou televizi. A to je teda totalitní svinárna na Entou. Protože oni zjistili, že nejsou schopní si tam dovolit vlastní radní České televize, který by vlastně nechali volný průběh všem těm Volnerům a Friedrichovým a Moravcovi a všem, který vlastně neustále šikanují opozici a jdou na ruku vládním stranám. Drancují rozpočet. Tak. A takže vlastně oni chtějí, aby mohl radní volit i Senát, kde oni mají většinu a Senát má nízkou legitimitu, protože vlastně do těch senátních voleb občané moc nechodí, protože vlastně ten Senát považují za nepotřebný. Ty radní jsou voleni na 6 let, takže oni chtějí na 6 let si zabetonovat politicky Českou televizi. Je to obrovská svinárna, protože ty koncesionářské poplatky platí přeci všichni voliči všech stran, ale oni chtějí, aby Česká televize čistě vysílala pouze ty informace, které jdou na ruku vládní koalici, Evropské unii, protičeské informace, to, že jo, prostě Ukrajina na prvním místě a tak dále, prostě omezování svobody, cenzura, všechno možný. A zároveň, aby tyhle ty pořady jako reportéři ČT 168 hodin, interview, Newsroom, Moravec, aby šikanovali vlastně tuhletu opozici, tyhle ty dvě opoziční strany, které tam teďka jsme. A zároveň se to všechno má dít za koncesionářské poplatky i voličů SPD. Mimochodem i voličů ano. Ano. Takže to je opravdu svinárna na Intou. Bohužel hnutí ANO se zatím úplně nedokáže rozhýbat. Já jsem dneska mluvil s paní předsedkyní poslaneckého klubu ANO, Alenou Schillerovou. Oni pořád jako váhají, jestli se k té obstrukci nějak jako naplno přidají. Naplno myslím, jestli se k ní přidají. A to je klíčový, protože my s 20 poslancema to můžeme nějakým způsobem oddálit. To, jak už jsem říkal, to už se mi podařilo, ale to je oddálení o týdny, jo? Možná o pár měsíců, ale jako neřeší to tu situaci, když volby jsou za 3 roky, takže my nutně potřebujeme, aby se ANO k nám přidalo. Protože v těch 20 poslancích to není prostě možný podle jednacího řádu. Navíc, když nám seberou možnost mluvit a omezí nám řečnickou dobu třeba na 10 minut. Je to tak, je to tak. Takže ale to ano, to už potom, jako kdyby se přidalo, takže uvidíme, jak se rozhodnou, ale já myslím, že to není dobrý ani pro voliče hnutí ano, protože v podstatě, jako aby platili koncesionářské poplatky a Česká televize má v zákoně napsáno, že mají mít vyvážené vysílání, ale to je vládní pětikoalici úplně jedno, jo, takže to je prostě problém. No. Tak, vážení přátelé, my si teďka, protože bude po 9. hodině, dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nejdřív hymnu SPD a potom dáme nějaké další písničky. Po přestávce mám tady ještě jeden dotaz, který bych rád, aby oba dva naši hosti zodpověděli. No ale potom už bude místo jenom pro vaše telefonáty a pro vaše SMSky. Samozřejmě na telefonním čísle 731 720 756. Takže od nás je to zatím všechno. A těšíme se na dotazy. Na dotazy, tak. Máme po přestávce
A já tady ještě jednou vítám poslankyni SPD Lucii Šafránkovou. Dobrý večer. A ještě jednou Tomia Okamuru. Ano, hezký večer. A já mám tady na vás ještě na oba dva jednu otázku. Pan Hladík, který má být prý novým ministrem za to, co se vzdala kvůli zdravotnímu stavu toho ministerstvo pro životní prostředí, tak ten je zapletený do té brněnské kauzy s těmi byty, které vyšetřuje policie a dokonce prý má zablokovanou zapečetěnou kancelář. Jak se SPD dívá na toto, že to tam vládní koalice jí to nevadí a protlačují tam. Ty ho znáš, protože jsi s ním byl v zastupitelstvu. No tak my jsme SPD zásadně proti tomu, aby takový člověk, kde u něho v kanceláři vyšetřovala policie, tak do té doby, než se to vysvětlí, než se budeme znát daleko jakoby více do informací, aby takový člověk usedl na ministerstvo pro životní prostředí. To pro nás nepřipadá naprosto v úvahu. Navíc, když si to vezmu podle schopností, teda respektive neschopností pana Hladíka, který měl na starosti v Brně územní plán, který se neschválil a Brno tak má nejdéle vlastně starý územní plán, což je strašné, tak to ukazuje o tom, o té jeho neschopnosti, takže my jsme zásadně... To je další otázka, já jsem se tě chtěl zeptat, jak se tam projevoval právě. No, my jsme zásadně proti tomu, aby pan Hladík, než se to vyřeší, tady ta situace s tou kauzou, tak aby usedl na toto ministerstvo. Tomi, jo, chceš k tomu něco? Tak já myslím, že tady Lucka řekla všechno, prostě ten organizovaný zločin prostě prorůstá do další vládní strany. To je ODS, tohleto. To je, no tak to je, ten Hladík je KDU ČSL. KDU ČSL, ale je tam zamontovaná i ODS. No to je ten bradáč, to, že jo, takže tam je zamontovaná už ODS, KDU ČSL, to znamená v podstatě všechny strany, které jsou ve vládní pětikoalici Petra Fialy, jsou namočený do kauz organizovaného zločinu. Ať v Praze Dozimetr, ať v Brně kauza kupčení s městskými byty. Policie přímo mluví už o organizovaném zločinu, o organizované kriminální skupině mluví, to jsou slova policie. A samozřejmě v té Praze se to dělo všechno pod pirátským primátorem Řibem. No a takže všech pět stran je v podstatě namočený už kauza korupce, mafie, organizovaného zločinu. Tak co k tomu říct? Já si myslím, že je to hrozný. Máme ale prostě 14 dní, 3 týdny po komunálních volbách, měsíc po komunálních volbách, voliči rozhodli, asi si tam přáli mít, nebo evidentně si přáli mít ODS nadále ve vedení Brna, tak to je prostě demokracie, tak SPD je a SPD je v zastupitelstvu, budeme v opozici a co k tomu říct? No? Že budeme tvrdou opoziční stranou a budeme dělat všechno pro to, aby jsme navýšili bytový fond, aby jsme posílili městské byty a družstevní bydlení pro naše občany v Brně, protože je toho... A ty jsi tam stále zastupitelkou. Já už zastupitelkou nejsem, já jsem nekandidovala, mám tam své kolegy, se kterými jsem v kontaktu a budu s nimi spolupracovat na té úrovni poslankyně zastupitele, tak aby jsme si ty informace co nejvíce předávali a byly maximálně ku prospěchu našim občanům. No. Já se chci tomu o tebe ještě zeptat na jednu věc, a to se týká Prahy. Já jsem tady měl před volbami lídra volební kandidátky Prahy, kandidoval na primátora, vždycky lídr kandiduje, a já se chci zeptat, on se dostal do zastupitelstva, do magistrátu Prahy, a jestli vy jste s ním nějak ve styku, a jestli vám říká, co se to tam děje, protože tam se to pěkně mendlí, tam se ta koalice do sebe pustila s Piráty. No tak jasně, tak my jsme ve styku jak s naším lídrem, panem inženýrem doktorem Urbanem. Ano, Urban. Samozřejmě druhým naším zastupitelem, ta dvojkou v pořadí, taky naším zastupitelem se stal, je pan magistr Josef Nerušil, to je předseda pražské SPD, ano, takže... Ano. S ním jsem v kontaktu každý týden, takže samozřejmě jsem se ho na to ptal, teďka je to dva dny zpátky ve sněmovně, protože on se tam taky pohybuje, že jo, a říkal, že ta koalice spolu, takže prostě se SPD se prostě absolutně nebaví, jo, že oni se nebaví, protože oni si to chtějí domluvit prostě ruka ruku mě, chtějí si to domluvit brána k bráně seda, takže oni se chtějí domluvit a už se domluvili s hnutím STAN, který ale právě
zapříčinilo přeci i podle policie, to je ten organizovaný zločin v Praze, jak rozkrádali vlastně politici hnutí STAN, mimochodem, a je do toho namočená i TOP 09, jak víme, Jiří Pospíšil, tak vlastně rozkrádali pražský dopravní podnik. Takže koalice Spolu v podstatě chce navázat spolupráci se stranou, která tam právě ten organizovaný zločin rozjížděla. Tak prostě to jsou prostě, budou dělat evidentně kšefty spolu, podle všeho nějaké kšefty spolu, a nevíme, jak to vlastně všechno bude, ale prostě se SPD oni se nebaví, pravda, my máme 3 zastupitele, my jsme se poprvé dostali do pražského zastupitelstva na magistrát, i v 10 městských částích jsme se dostali, takže my samozřejmě budeme tvrdou opozicí, naši zastupitelé, samozřejmě jsem s nima o tom mluvil, aniž bych s tomu, aniž by byla potřeba o tom s nimi mluvit, tak my máme profesionální zastupitele, velice vzdělaný, velice profesionální, takže budeme prostě tvrdou opozicí. Tak a máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Můžete hovořit? No halo, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je vás z Moravy. Já jsem vás strašně špatně slyšela, tak se omlouvám v tom telefonu. Já vás zdravím, pane Kapele, zdravím vaše hosty. A mám dotaz, jestli můžu mít ohledně invalidních důchodů. A chtěla jsem se ptat, co vlastně říkali na to, že když si se jakoby zdravotní problémy na důchod sčítali, což se nyní nedělá už, že vlastně když má člověk více zdravotních problémů, které je vylučují jak z fyzické práce, tak i z psychické, jakoby u počítače a tak, z mentální práce, tak vlastně se na to k tomuto nepřihlíží. Příklad třeba můžu dát, že já mám problémy s prasklá plotenka, klouby, takže nemůžu pracovat fyzicky, pracovala jsem neustále tím, že jsem dělala překlady, angličtina, francouzština, ale před 3 roky jsem chytila infekci, která mě zasahuje i oči, takže vlastně už i čtení je pro mě nemožné. A druhý dotaz, jestli mají třeba nějakou statistiku, že by se zvedl počet žadatelů o invalidní důchody, protože v mém okolí jsou lidé, kteří po vakcinaci jsou už téměř rok na neschopence a budou si žádat o invalidní důchody. Takže očekávám, že tato republika bude mít další ještě zátěž, že přibude velké množství invalidů po vakcinaci. Takže tak. Takovýhle 2 dotazy mám. Tak to je na lůžku. A protože vás stejně téměř neslyším, tak se rozloučím. Přeju hezký večer a děkuji za pořad. A naschledanou, ano? Naschledanou. Poslouchejte rádiu. Tak, Lucko, to je na tebe. Proč se nesčítají? Tak, hezký večer, já zdravím naši posluchačku. Tady jde o to, že co se týká posouzení, pokud ten člověk má nárok na invalidní důchod, tak to dělá lékařská posudková služba. Ty mají svoje de facto tabulky, když to řeknu úplně zjednodušeně, ale v úvozovkách, a na základě toho posuzují podle jednotlivých diagnóz. Samozřejmě se přihlíží ke všem diagnózám a ta lékařská posudková služba, respektive posudkový lékař, rozhodne, zdali dojde k přiznání nebo nepřiznání invalidního důchodu. To jo, ale ona se paní ptala, proč už se nedělá, že se nesčítají ty jednotlivé choroby? Ke všem diagnózám tam je přihlíženo, nebo respektive mělo by být. A pokud tam k něčemu takovému došlo, tak má samozřejmě právo podat stížnost, podat odvolání a odvolat se Ministerstvu práce a sociálních věcí, protože právě pod to ministerstvo lékařská posudková služba spadá. Tak já se přiznám, protože ten druhý dotaz jsem zapomněl. Tak taky. Přiznám se, že také. Omlouvám se. Proto je tyhle ty dotazy, když se dávají 2, tak vždycky si na to zapomeneme. Takže já vemu další telefonát. Dobrý večer. No. No, můžete mluvit. No, dobrý večer. Tady posluchač Jirka. Já vás zdravím všechny ve studiu. A já bych se chtěl zeptat, jak jste se bavili o tom zvyšování těch platů v poslanecký sněmovně. Tak bych se chtěl zeptat, jestli by nebylo dobrý třeba, kdyby poslanci SPD se nějakým způsobem domluvili a ty peníze, které jdou jakoby nad rámec těch jejich nynějších platů, tak jestli by je třeba nedávali na nějaký humanitární účely, na postižený dětí nebo něco takového, aby prostě bylo vidět, že to není jenom
tak jako nějaký populismus, ale jako, že to myslí jako opravdu vážně. Tak to je všechno. Děkuji, budu poslouchat rádi. Tak děkuji za ten telefonát, ale omlouvám se, ale je to taková rada, kde už radíte trošku věci, které dávno probíhají. Takže tomu absolutně nerozumím, jako je to sice dobrá rada, co já vím o našich poslancích a i o SPD jako takovém, tak se účastníme různých projektů, i naši poslanci se snaží pomáhat, co já vím, když je skutečně někdo potřebný, tak mu dají prostě i nějaký tisícovku, 2000, 5000 někam dají dar, takže to přeci probíhá, ale to já snad nechám už na jednotlivých poslancích. Já když jsem byl třeba senátorem, tak já jsem v podstatě celý svůj senátorský plát vždycky v tom senátním vodě dával, fotbalisti mě požádali, tamhle pán mě požádal, tamhle paní v nouzi mě požádala, ale tak nevím, jako já vím, že to myslíte dobře, ale prosím vás, neříkejte, jestli to myslíme vážně, to mi připadá až trošku zvláštní, já vám tady nelžu, my vám tady nelžeme, my vás tady nepodvádíme, my vás tady nebalamutíme, já tu politiku dělám prostě jako vážně, já vím, že jste to tak nemyslel, ale fakt bych nerad slyšel nějaké obviňování ještě svoje, že snad tady SPD dělá něco špatně. To by měla být otázka, to by měla otázka na politiky vládní pětikoalice, kteří si zvyšují platy. Ale co já vím o našich poslancích, tak minimálně, co jsem si povídal s mnoha našimi poslanci, tak oni se dlouhodobě věnují, že ve svých regionech pomůžou ze tomu nebo onomu. No z toho poslaneckého platu samozřejmě. Takže teď jako... Omlouvám se za ten, že jsem trošku jako takový zklamanej teďka, jo, protože jako říct, jestli to myslíte vážně, mi to připadá ono jako... Ono se to totiž nikde nepíše tohle. Ale proč by se to mělo psát, jako to se člověk má... To lidi nevědějí. To se člověk má chlubit tím, že někomu dal tisícovku a to máme ještě psát jako jméno toho člověka někde, aby jsme ho zostudili, jako to přeci jako... Tak. Jako ne, jako prosím vás, jako já bych byl rád, aby ještě se neútočilo na SPD za to, že my bojujeme proti zamrazování platů, aby se nás neútočilo za to, ne že tady... Proti, pro zamrazení platů. Teda pro zamrazení platů, že bojujeme. Jo, to jsem trošku takovej, jako omlouvám se za to, že jsem trošku z toho rozmrzelej, ale takže my, který tady prostě bojujeme za to, aby lidi měli víc peněz prostě, tak ještě já mám být hromosvodem jako na to, že něco snad děláme špatně, prosím vás, tak máme tady další... to bych vás chtěl poprosit, buďte k nám schovývavější, prosím vás. No. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Zdravím vás, pane Okamura a pane Kapale. Chci se prosím zeptat, jestli by šlo pozastavit platnost zákona o nutnosti mít datovou schránku pro OSVČ od 1.1.2023. Datovou schránku, myslíte? Datovou schránku, ano. Protože se mi to nelíbí, jakože tam je ta povinnost. No, úschova na 90 dnů jenom. Ano. A po 90 dnech se ty dokumenty mažou. A pak se mi nelíbí další věc, že vlastně, když to člověk chce dát jakoby do papírový po verze, tak se to musí dělat konverze a ta stojí jedna strana 30 korun. A další věc je to, že vlastně když si člověk chce dát nějaký avízo, protože babi tam vlastně 10 dnů to je a po 10 dnech po příchodu do té schránky už je to doručena a i když by se tam člověk nepřihlásí, tak když si tam dá nějakou jako avízo nějaký, tak je to mailový avízo, není doporučený, protože je není spolehlivý a když je to SMS-kou, tak je spoplatněný. Takže jako se mi to jako celkově nelíbí, jako že to úplně není všechno dotažený do konce, že tam je na 90 dnů, že se to tam člověk může nechat a pak dobře, si tom, dobře, pak si to buď musí stačí, stáhnout, stačí, anebo... Stačí, dotaz je jasný. Tak, to, tak děkuju moc. Jste říkal, poslouchejte v rádiu, budu vám odpovídat poslanci. Jo. Já vám nějak špatně slyším, ale děkuju, naschledanou. Mějte se, naschledanou. No, já se přiznám, že v tomhle tématu se nevyznám prostě, jo. Já jediný, co vím, že tam vzniká ta povinnost od roku 2023, že to bude, ale já teda na to nejsem odborník, to by tady musel být Radek Koten, který je ve výboru pro bezpečnost, pod něž spadá ta agenda ministerstva vnitra, protože to je záležitost ministerstva vnitra, tohleto vím, že to prosadil ten ministr vnitra Rakušan právě, vím, že to řadu lidí obtěžuje a že s tím mají problémy, ale já se omlouvám, já toho vím poměrně hodně, ale
Tady na tu otázku já podrobnosti nevím. Jo, já se teda omlouvám, že nevím. Samotného mě to teda zaskočilo minulý týden. Děkuji, že jste mi to připomněl, protože já sice mám datovou schránku jako živnostník, jo, protože já mám živnostenský list, nevím, od roku 1994. Takže tenkrát to, ale to, jako co já vím, tak to má být zrušeno, ta povinnost používat datové schránky, ale jako podrobnosti já opravdu nevím, takže... Právě, že od nového roku by měli všichni OSVČ mít datové schránky, ne? No, tak 15. října ČTK, což je vlastně státní tisková agentura, tak uvádí, že stát zruší povinnost používat datové schránky, která měla platit od příštího roku. Takže aha, právě proto říkám, že se na to musím trošku teda informovat, v jaké je to fázi. Je to týden stará informace, 10 dní stará informace, takže to bylo schválené v loni vlastně, to automatické zavedení těch datových schránek v zákoně. A teďka samozřejmě nějakým způsobem pro ty, takhle, povinné by dál měly být datové schránky pro živnostníky, co vím, ale my jsme ale opoziční strana, znovu upozorňuji, jako tohle to řídí vláda. Ale to, že aby to občané museli mít povinně, tak to by... Pán mluvil pro živnostníky právě. No, tak pro živnostníky to má prý pokračovat, ale to, co mě zarazilo právě u té původní informace, a teďka děkuju za připomenutí, je, že by to měli mít i občané, jo, což si myslím, že je úplně neřešitelná situace. Oni to musí mít občané, kteří budou žádat o ty dávky nějaké. No, ale to je prostě problém, protože třeba seniori a podobně, jako seniori a tak dále, to prostě není ani možné, aby si třeba... Oni v tom je zmatek. Aby si třeba 90-letá babička vyřizovat věci, to není možné, ale Lucka k tomu uvede podrobnosti, upřesní to. Ale děkuju za to připomenutí. My samozřejmě jsme pro maximální zjednodušení toho podnikání, no bohužel jako jsme v opozici. Já jenom pro upřesnění uvedu, že co se týká sociálních dávek, tak tam není potřeba datová schránka, ne, ale digitální neboli bankovní identita občana. To znamená, že například občan musí mít účet v bance, tam už má vytvořenou tu digitální identitu, takže ta, pokud se to vyřizuje elektronicky, tak ta se zadává pro vyřizování sociálních dávek po internetu, například pro příspěvek na bydlení. Tak, jdeme na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím skvělé trio do Svobodného rádia. Chtěl bych pochválit paní Šafránkovou za její mravenčí práci, kterou odvedla na Jižní Moravě, tam dokázala spojit tu trikoloru a ty Moravany. A chtěl panu Tomiovi přeju, aby využil maximálně svůj potenciál, který je skvělý, marketér, a pana Baštu úplně do všeho natlačil, protože to je jediný morální důvěryhodný kandidát na prezidenta. A děkuji vám oběma za perfektní práci a za boj pro lidi a jste skvělý oba dva. A všichni tři vlastně, a co vám daří, a toho pana Baštu bych jako prosil čím nejvíc vychvalit a propagovat. Dobrou noc a budu poslouchat rádiu. Jste skvělý. Dobrou noc. Děkuju, děkuju. Moc vám děkujem za podporu. Tak a já jenom pro vás, dneska jsem se s panem Baštou domlouval, tak pan Bašta tady bude do těch voleb ještě třikrát. Jsme se domluvili, že ještě třikrát tady bude, ale protože mám příští týden už obsazený hostama, a jenom pro zajímavost, v pondělí tady bude od 19 hodin Josef Skála, v úterý tady bude od 19 hodin skvělý energetik Vladimír Štěpán, ve středu tady bude paní Soňa Peková a ve čtvrtek od 19 hodin příští týden tady bude vojenský analytik Jaroslav Štefec, se kterým se budeme bavit o situaci na Ukrajině vojenské. Takže po tom následujícím týdnu by tady už bych mohl být Jaroslav Bašta. Tak, jdeme u další telefonát. Dobrý večer. Haló? No, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Marek Východní Čechy. Já vlastně zdravím pane Kapela a moc zdravím vaše hosty. A chtěl bych se zeptat, co mě jak, když se naště vláda má tady, myslím, že to 30. nebo 31. října do toho Kyjeva, to je zrovna, co se jde vlakem, nebo asi jak jinak. Tak já jsem se jde na tom chtěl, chtěl vůbec, jde na tom ta Ukrajina, která je de facto na hranici jako bankrotu, vůbec spásit nějakým způsobem,
tu rekonstrukci vlastně té země. Navíc jdeme tomu v době, že vlastně nikdo neví, kdy ten konflikt samozřejmě skončí. To je samozřejmě strašně, že to by takové jako by neurčitý. A navíc samozřejmě to nějaké hlavní státy, které se budou jako podílet na obnově té země, bude pro mě názoru Čína a pak samozřejmě Rusko, který má samozřejmě určitě oblasti pod tou vlastně kontrolou a vlastně že to občané se dali plně do vlastně do to zprávy. Mě to fakt jako zajímalo. Děkuju a přeju hezký večer. Díky, neskvěle. No tak samozřejmě, to totiž, ano samozřejmě nějakou tu půjčku nebo takovéhle věci, já vůbec nevěřím, že by to někdy Ukrajina měla splatit samozřejmě. Ono se to taky nepočítá, že by to splatila. Ano, ano, to je prostě země, která je, jak víte, to je jedna z nejskorumpovanějších zemí na světě, což mimochodem není konstatování Okamury, ale je to konstatování Evropského účetního dvora, což je poradní orgán Evropské unie. To je skutečně jedna z nejskorumpovanějších zemí na světě vůbec. To vlastně tam, když pošlete peníze, tak to je jako když je hodíte do bezedné studny. Ale ta obnova, takže já bych Ukrajině nikdy žádné peníze nepůjčoval, protože to je úplně marný. To v podstatě můžete už odepsat. No ale ta obnova, to je něco jiného. A já vám řeknu proč. Samozřejmě vláda Petra Fialy, ta zase hraje užiteční idioty, protože je absolutně neschopná. To znamená, my tady garantujeme úvěr, garantujeme půjčku státu Evropské unie. Potom Fialovi, protože je úplně neschopnej a servilní, tak ještě přidělí České republice, že bychom si měli podílet na rekonstrukci oblasti, která rekonstruovat nejde. Ostatní ty západní země, včetně Německa, si přidělí oblasti, kde ten konflikt neprobíhá. A jak to funguje potom z té půjčky? Funguje to tak, že oni vlastně v podstatě ne, že pošlou peníze nějaký Ukrajině jen tak, že on to většinou funguje tak, že to provážou hnedka s těma zakázkama pro ty německé firmy, takže ty tam udělají, zaháčkujou se tam a tak dále, zakoření tam, ale zároveň oni dostanou zaplaceno ty německé firmy z toho. Takže zpátky se to vrací samozřejmě v daních a v odvodech do toho Německa, že jo? Takže to jsou prostě tyhle ty principy tohletoho, no a samozřejmě my hrajeme pouze užiteční idioty, my tam prostě potom ručíme za ty půjčky, ale sami z toho potom nic nemáme, jo? Nemá z toho ani náš rozpočet žádné peníze a v podstatě na tom tratíme, takže tohle to je ten princip a Je to šílený. Tak jak jsem to říkal, jak to dělá Německo, tak to dělá Japonsko, jak to dělají Američani, jak to dělají Číňani. Jasně oni řeknou, rozvojová pomoc do jihovýchodní Asie, rozvojová pomoc do Afriky, ale zároveň těch společné podniky okamžitě, ty japonský, čínský, americký, německý korporace samozřejmě pak odvádějí daně samozřejmě ve svých mateřských zemích a podobně. No takže ten koloběh těch peněz je vytvořený tak, že na tom ve finále vydělává samozřejmě ta vyspělá země, že jo. No v případě České republiky za týhletý vlády je finále takový, že my se zaručíme, zadlužíme všechno a samozřejmě ten přínos pro Českou republiku je v podstatě mizivý. Bohužel, to je prostě problém. Teď je tady, beru SMSky, dotaz na tebe, Tomio. Zdravím všechny a mám dotaz na pana Okamuru. Před časem říkal, že demonstrace nic neřeší a dnes je sám pořádá. Co se stalo, že změnil názor? Děkuji za odpověď, Lenka. Děkuji, Lenko. Tak to moje vyjádření bylo evidentně vytrženo z kontextu. Prosím, přehrajte si všechny ty pořady na Svobodném rádiu, protože musíte říct jednu věc. Hovořili jsme o těch demonstracích například před volbami a před volbami jsem říkal, což je ještě 2 měsíce zpátky a zatím si stojím, že demonstrace nic neřeší a řeší to, když tu demonstraci uděláme formou účasti u voleb. Že to bude to referendum. Jo? Takže já jsem přeci pořádal v minulosti velké množství demonstrací. Podle mě i řada z vás, co posloucháte Svobodné rádio, tak jste se účastnili přeci tenkrát demonstrací našich na Václavském náměstí. Já jsem tam vždycky vystupoval, takže já mám demonstrace rád, já jsem zastáncem demonstrací jako jedné z metod politického tlaku, sněmovna, demonstrace, média a tak dále. Těch je potřeba kombinovat různé varianty, ale před volbami přeci to nejdůležitější bylo, aby jsme před těmi volbami, to tím referendem, tou demonstrací našich názorů je přeci účast u voleb, protože pouze u té účasti u voleb
z toho mají strach samozřejmě ti politici vládní pětikoalice, že neuspějí voleb. Teď jsme po volbách, občané nějakým způsobem rozhodli, do dalších voleb, teď budou jenom už prezidentské volby, ale do dalších těch, řekl bych, voleb, kde se účastní sněmovní strany, tak ty jsou vlastně v podstatě až první za rok a půl, to budou volby do Evropského parlamentu po příští rok v květnu. A takže samozřejmě teď na ten politický tlak, že se neblíží stranické volby žádné, tím myslím sněmovním, krajské a tak dále, tak teď je přesně ten čas se zase soustředit plnou energii, plnou ne, ale část energie soustředit na demonstrace, protože stejně tak energii soustředíme na práci ve sněmovně, na navrhování zákonů a tak dále, takže je to zase kombinace, takže já jsem žádný názor nezměnil pochopitelně, jenom říkám, že v tom daném načasování je potřeba používat. Podle mých zkušeností můžete si myslet něco jiného, protože já nemám patent na rozum, ale podle mých nejlepších politických zkušeností, které mám, a nejsem žádný superman, nejsem ani žádný neomylný člověk, tak před volbami je potřeba se plně soustředit na výsledek voleb. Když není před volbami, tak jsou zase další politické metody, o kterých už jsme hovořili, od sněmovny, od mediální tlaku, od tlaku v ulicích. A to přeci teďka samozřejmě neprodleně děláme. Takže není to nic proti ničemu, je to o tom načasování těch správných politických metod, demokratických metod, tak, aby jsme prosazovali náš politický program. To je to, takže názor změněn samozřejmě není, proč bych ho měl na to měnit. Myslím, že jsme si jenom nerozuměli možná úplně v tom, v jakém kontextu načasování. V jakém kontextu jsem to říkal. Tak další SMSka, dotaz na oba dva. Dobrýče, přátelé, chtěl jsem se vás zeptat, co říkáte na dnešní rozsudek soudu v politickém procesu s Tomášem Čermákem a Patrikem Tušlem. Jak jsem se dočetl, tak připravují dalších 44 politických procesů. Děkuji, váš posluchač Jarda Bukovský. Já se teda musím omluvit, protože já jsem byl tak vytížen dneska ve sněmovně, protože tam byl ten státní rozpočet a k němu jsem vystupoval a naši poslanci taky, že já jsem se tam nestačil podívat na internet, o co vůbec jde. Takže já se omlouvám, já jsem žádný rozsudek nestačil vůbec sledovat, takže se omlouvám. Bohužel jsem se dneska zase věnovala hodně tomu, abych pokusila prosadit příspěvek na mobilitu pro zdravotně postižené a potom samozřejmě byl rozpočet, jak už zmiňoval Tomio. Takže já řeknu jenom to, jedná se o to, že ti lidé se vyjadřovali, oba dva, se vyjadřovali vůči Ukrajincům, podle soudu uráželi národ a hanobili a tak dále, ale oni měli už podmínku, proto teďka předtím nějakou za něco jiného, taky politického. A třeba ten pan jeden tam dokonce za pronásledování lidí, jako s telefonem nebo stalking se tomu říká. Ale tady je důležitý, že už ta informace, že se chystá dalších 44 procesů a jedním z těch procesů bude proces se mnou. A to je to, na co by mě zajímalo, jak se na tohle dívá SPD, že se vracíme do doby protektorátu, anebo 50. let. No tak to už jsme tady říkali, my jsme ve sněmovně zásadně odmítáme, a říkal jsem to xkrát už veřejně, říkáme to, že se tlačíme to, mimochodem ta svoboda slova bude i tématem naší demonstrace, kterou pořádáme v pozíci v pátek v Brně od 14 hodin na Zeleném trhu, kde právě proto tam vystoupí artistka a disidentka Lenka Procházková, aby tam mluvila o svobodě a o demokracii, o svých osobních zkušenostech. A já na to mám názor jednoduchý. Já jsem pro v podstatě absolutní svobodu vyjadřování. Jediné, co bych považoval nepatřičné, kdyby někdo vyzýval k vraždění, k okrádání, já nevím, ke znásilňování a takovéhle věci. To si myslím, že opravdu vhodná vyjádření nejsou. Respektive řekl bych, že jsou přímo za hranou taková vyjádření. Ale jinak se týče politických názorů, tak jako podle mého názoru by měla platit v maximální možné míře svoboda slova. To si prostě myslím já a teďka nemám informace o tom nějakém dnešním rozsudku. Ale to, že se tady začínají politické procesy, to jsem kritizoval opakovaně i ve svých vyjádřeních ve sněmovně. A sám jsem se stal obětí několikrát. Už těch věcí vzpomeňte, jak mě chtěli odvolávat z pozice místopředsedy sněmovny minulé volební období, že jsem se vyjádřil na téma tábora v Letech. Z toho smyslu, že jsem kritizoval, že tenkrát lidovci, kteří byli ve vládě, tak za 500 000 000 korun vykoupili ten prasečák
a já jsem to považoval za zcela neadekvátní částku. A notabene, když tam ten pomník těm Romům vedle toho prasečáku byl tam. Celá léta nevadilo to. Byl tam a nevadilo to. No a vzpomeňte, jak jsem byl úplně, to byla půlroční kampaň mediální šikana, kdy mě vlastně pronásledovali a bylo to neuvěřitelné. A po půl roce teda policie rozhodla na základě, si nechala radši udělat dva znalecký posudky, že jsem nic neřekl a že jsem si ničeho špatného nedopustil. A už by mě dávno odvolávali, média mě neskutečně, mě to byla úplně, to byla štvanice úplně neuvěřitelná, ale takže já samozřejmě na základě, a mohl bych jmenovat i další zkušenosti, vzpomeňte, když jsem začínal v politice, byl jsem první, kdo upozornil na problém islamizace nelegální migrace, samozřejmě zase ze mě udělali málem rasistu, xenofoba úplně největšího vyvrhele, já jsem ale vydržel samozřejmě, protože neohýbám páteř. No a nakonec se ukázalo, že jsem měl pravdu. Stejně tak se podívejte na ten problém Ukrajiny. Teď jenom připomenu, že poslanci SPD byli jedinými poslanci, kteří po projevu prezidenta Zelenského v České sněmovně nevstali a netleskali. Jo, a ano, to je pravda. Ano, my jsme byli jediní poslanci SPD nevstali a netleskali. Vstali i Andrej Babiš. Tleskali i poslanci Hnutí ANO. To znamená, takže já se musím důrazně ohradit proti omezování svobody slova. Já jsem proti cenzuře, SPD je proti cenzuře. My jsme za svobodu slova. No a samozřejmě už můžu avizovat předem, protože já půjdu, protože je to oslava státního svátku, dne samostatnosti, takže v pátek večer od 8 hodin je předávání vyznamenání ve Vladislavském sále na Pražském radě, kde budu sedět v předních řadách, protože prostě jako předseda parlamentní strany vždycky sedíme, nás usadí do třetí řady, nebo první, druhá nebo třetí je to řada. A v okamžiku, že no a samozřejmě tam dojde předání vyznamenání od prezidenta Zemana prezidentu Zelenskému. A já předem říkám, že já tleskat nebudu. Už to říkám předem, už vidím, že to zase bude mediální průšvih v uvozovkách, ale já prostě ohýbat páteř nebudu a já prostě nedokážu tleskat válce, já prostě nedokážu tleskat člověku, od kterého neslyším ani jednou slovo mír. Jo, a já prostě, ať je to kdokoliv, já chci prostě mír, SPD chce mír, my nechceme válku, není to naše válka, nechceme žádné válečné štvaní, my chceme tady žít v míru a takže samozřejmě já ty svoje názory já prostě neuhýbám a vždycky budu bojovat za svobodu a demokracii a samozřejmě o tom tvým procesu jsme hovořili, takže se chtěl na to po vysílání zeptat, že jsme tady měli nějaký nápad, že jo? Už tam lidi píší ty milosti, ano. Ale oni to předávají podle toho, jak to má, podle nějaké legislativy, to nejdřív předávají ministerstvu spravedlnosti. Jo, takže, ale já jsem rád, že to lidi píšou. Ale to je dobrá informace, protože samozřejmě já se zase můžu zkusit zeptat ministra spravedlnosti, jak na to nahlíží a jestli mu to dochází. No tak já jsem naposled s ministrem spravedlnosti mluvil dneska zrovna s Pavlem Blažkem. Škoda, že jsem tu informaci neměl, mohl jsem se zeptat, takže... Tam by poslali naši posluchači, už jim přišli odpovědi na to, takže čím víc tam bude žádostí. Ano, tak ano. A to jsme tady vlastně spolu vymysleli minule, že jo? Říkali, ano. To jsme tady vymysleli minule, takže já se za sebe říkám, že taky přiložím ruku dílu k tomu, že se zeptáme ministra spravnosti. Lucka uzná taky dobře, protože jste z Brna. To není přátelský vztah, že jo, nějaký speciální, protože on je ODS, že jo, ale ten pracovní kontakt tam prostě je, takže já se ho zeptám a že uvidím a vydáme ho pravidelně ve sněmovně a tak dále, takže taky jako přiložím ruku dílu, protože to přece není adekvátní. Tak a jenom dodám režim, který stíhá své občany za projevení názoru, je slabý režim, no tak. Totalitní režim, který se bojí, že brzo skončí. Silný režim, systém by to nedělal, ten by se radši argumentoval fakty a nikoli v paragrafy. No tak. Takže jdeme dál. Dobrý večer. Myslím si, velmi zajímavá otázka, to je i na tebe, Lucko. Myslím si, že lidé žijící trvale v cizině by u nás neměli volit vůbec. Poměry neznají a daně tu neplatí.
Mrzí mě, že na brněnské radnici je stejná banda jako prvé, ale vyšetřují se tu jakési průšvihy. Víte, o co přesně jde? Na pátek se těším, přijdeme. Zdravím vás a přeji samé úspěchy SPD. Podepsání Blanka T. z Brna. Děkuji, tak Lucka mě asi doplní. V každém případě samozřejmě já jsem rád, že se ty věci Brně vyšetřují a uvidíme, co z toho bude. Ten kandidát na ministra pro životní prostředí Petr Hladík, což je místopředseda celé KDU-ČSL, tak já myslím, že se prostě nemůže stát tím ministrem, dokud prostě policie... potom řekne, o co tam jde. No, že jo, přesně. Dokud policisté nevyjasní jeho úlohu v této kauze organizovaného zločinu. Samozřejmě Lucka se k tomu může vyjádřit blíž, nicméně my s tím jako SPD nemáme nic společného. My jsme opoziční strana, takže... A nesouhlasíte s tím, aby byl ministrem, to si říkáte. No tak a nesouhlasím ani s tou korupcí. No, přesně tak. Tak Lucka. Tak samozřejmě, pokud jsou tady jasné okolnosti, které jsou medializované, kdy k panu Hladíkovi přišli do kanceláře policie, co jsem zaznamenala z informací, tak mu vlastně chtěli po něm počítač, mobilní telefon a nějaké další věci, ale co přesně konkrétně nevíme, jsou to opravdu zatím informace jenom z médií, ale do té doby, než se toto vyjasní, tak skutečně pan Hladík pro nás to není kandidát na ministra pro životní prostředí, náš kandidát to není a my někoho takového nikdy podpořit nemůžeme. No tak oni mu dokonce zapečetili kancelář. Ano, zapečetili kancelář. A jednalo se tam, prosím, tato otázku, o co se jednalo, o kšeftování s byty. Ano. Je to tak a prorůstá to i do jiných městských částí v Brně. Tam se jednalo v podstatě o to, že se nepostupovalo podle pořadníků, ale dávali se ty byty přednostně tomu, kdo víc namazal. Ano, je to tak. Tak o nic jiného se nejednalo. No tak krátce řečeno, další korupce a organizovaný zločin ve vládní straně. Tak jdeme dál. Dobrý večer do studia. Banky, konkrétně Česká spořitelná, zavádí od 1.2.2023 vedení účtu zdarma za podmínky nejméně 4 plateb kartou. Pokud nebudou provedeny, bude klientům účtován poplatek ve výši 100 korun. Beru to jako tlak na snižování uplatňování plateb v hotovosti a vytváření podmínek pro její zrušení. Otázka. Počítá SPD s prosazením udržení peněžní hotovosti do ústavy? Děkuji za odpověď. Oldřich Bureč, volič a podporovatel SPD. Ano, je to tak. SPD samozřejmě počítá s tím, aby hotovostní platby byly zachovány a s tím, že bychom chtěli, aby se hotovost dala i klidně do ústavy. Jo, takže to jsme určitě proto a občané by měli mít svou svobodnou volbu, jestli chtějí platit kartou anebo jestli chtějí platit hotovostí. Je to na každém z nich, každému vyhovuje něco jiného. Ale my jsme tady neodpověděli tomu prvé na tu otázku předešlou, co říkáte na to, že by neměli lidé trvale žijící v zahraničí a neplatící tady daně a neznají tady poměry, takže by neměli volit. Tak ano. Neříkám krátkodobý ty zahraničí, ale ty trvale žijící. Já znám třeba případ, že žije člověk 40 let někde na druhé straně světa, za celou tu dobu tady nebyl ani jednou, ale může rozhodovat o tom, jak my tady budeme žít, tak jak se na to dívá SPD? Tak podle mého názoru by skutečně bylo ideální, aby to právo volit měli občané, kteří aspoň nějakým způsobem znají realitu života v České republice. To je přeci zcela legitimní názor, který mám a je to logický názor, protože samozřejmě člověk, který má třeba dvojí občanství, australský a český, vůbec nežije v České republice, tak samozřejmě to jako úplnou logiku nemá. Nicméně dneska je ten stav takový a tady já vidím ten problém, že dneska můžou lidé s českým občanstvím volit i zahraničí na ambasádách. Takže já si myslím, že to je takový ten stav, který podle mě ten, kdo chce volit a žije v zahraničí, ať krátkodobě nebo jinak, takže tu možnost má, pakliže by chtěl volit. Ale ta korespondenční volba, kterou chce vládní pětikoalice zavádět, to je problém. To může způsobit manipulace, podvody a podobně. Takže
Já zase politicky řeknu, že já bych tu možnost na volby na těch ambasádách nechal. A vám řeknu proč. Protože teď je potřeba veškerý úsilí věnovat, ne teďka tříštit energii ohledně tohoto tématu, ale věnovat zabránění té korespondenční volby. Jestli se teďka budeme ve sněmovně soustředit na to, abychom zrušili volbu i těm v podstatě ne takovému množství lidí, kteří na těch ambasádách skutečně tou tajnou volbou můžou volit, že tam to je za tou plentou, že a musí se osobně dostavit ten člověk, tak ztratíme energii na to, aby jsme zabránili korespondenční volbě. Že rozčíštíme teďka to téma. A já teda považuji tu korespondenční volbu za mimořádně bezpečí. To si přeje právě TOP 09 a STAN. Ty to tam tlačí ve sněmovně, protože TOP 09 a STAN se propadly preference a tlačí to ještě lidovci, kteří všichni jsou pod 5% nebo balancují na té hranici. A za každou cenu chtějí mít vliv na nějaké nové voličské hlasy. Takže to je účelový prostě zákon. Na podvody. No, jsme to viděli v zahraničí. Francouzi korespondenční volbu zrušili, že jo, v minulosti. Právě, protože je tam z důvodu... Podvody. Přesně z důvodu těch problémů, jo. To znamená, na toto bych se soustředil spíše, teda musím říct, jinak znova říkám, já si samozřejmě, když se mě zeptáte, jestli má volit člověk, který tady aspoň občas žije, nebo je, nebo zná realitu, anebo člověk, který tady třeba 40 let nebyl, no tak to na to jsem odpověděl, že jo. No. Další dotaz. Dobrý večer, jak vnímáte oba dva, zejména pan Okamura, když ministryně vystupuje v triku fakt Putin, nebo Drábová, která už déle budí dojem alkoholičky, anebo Soukup, strapné TV Barrandov a vystavují se na veřejnosti i na obrazovkách. Domnívám se, přijít Putin, budou první kolaborovat. Soukup už dělá všechno jenom pro peníze a do jeho trapácké TV bych já už vůbec nechodil, ale třeba to Okamura vnímá jinak. Ptá se Jirka z Pardubic. Tak děkuji, Jirko, za tu otázku. Já to vezmu všechny tři témata postupně. Já si myslím, že státní úřednice, jako je paní Drábová, což je státní úředník, tak by se měla opravdu zdržet těch politických útoků. Pekarová to má taky, to tričko. Ne, moment, já teďka jsem ještě chtěl mluvit o něčem jiném, protože paní Drábová řekla, že už nebude chodit na televizi CNN Prima, protože zvou Okamuru. Ano. Takže se odhalilo, ona je za hnutí STAN, jak víme. Jo, to je kandidátka hnutí STAN. Za hnutí STAN byla i ve středočeském zastupitelstvu. Takže opět se potvrzuje, jaká je představa demokracie téhleté vládní partaje prorostlé organizovaným zločinem. A samozřejmě, protože my jsme kritický k té korupci a organizovanému zločinu, tak paní Drábová má prostě nervy. Ale prostě tak by buď by ale měla dělat politiku a jít do politiky, a nebo nedělat státní úředníka, protože jako státní úředníka ji platí voliči SPD. Že jo, tak proč je uráží a proč takovýmhle způsobem se chová? Samozřejmě, ale ji nikdo neodvolá, protože je exponentem STANu a STAN je ve vládě. Že jo? Takže vidíte, že tohle to, kdyby řekl jakýkoliv jiný státní úředník, a třeba by skritizoval ODSku, no tak ho vyrazí na minutu ta vládní koalice. Takže vidíte, že jsou vyvolení a vyvolenější, nebo jak se to říká, nebo... Rovnější mezi rovnými. Ano. Takže to je k paní Drábové, jinak nemá smysl nějak víc komentovat, že mě... No a ty trička, které nosí... Já se teda přiznám, že jsem žádný neviděl, ale v každém případě platí, že jestli ho nosí paní Pekarová, no tak co na to říct, jo? Já... Pan Soukup ho taky měl? Já jsem neviděl, ale já si v každém... Ale já se nebudu vymlouvat, já se k tomu vyjádřím. Já si myslím, že dlouhodobě přeci SPD říká, že my chceme dělat zahraniční politiku vzájemného jednání, hledání prostě vzájemných možností, spolupráce. My nechceme za každou cenu urážet lidi, rozdělovat společnost, šířit nenávist. To znamená, já bych si takové tričko nevzal, ať by to byl Biden, s jehož politikou nesouhlasím, ať by to byla Merkelová, s jejíž politikou nesouhlasím. Já bych si nevzal tričko ani s tím takovým nápisem s paní Pekarovou nebo s panem Fialou, s kterými taky nesouhlasím, protože mi to připadá trapný prostě. A já si myslím, že já, můj způsob politiky je prostě opravdu politiku dělám prostě na jednání ve sněmovně a ne tím, že se vyfotím s nějakým tričkem. Mně to připadá jako ztráta času pro mě. Takže to je můj názor na to.
A ten poslední ještě TV Barrandov, co týče Mirka Soukupa, tak já tam chodím. Chodím tam, jak víte, nevím, každých 10 dní, asi nebo každý půl měsíce jsem tam, možná dvakrát za měsíc, takhle nějak. A já jsem rád, na jednu stranu, pojďte se, je to jeho televize, on je majitelem té televize. Co si tam vysílá a jestli má sledovanost takovou nebo makovou, to asi rozhodne majitel televize, dělá si to za svoje peníze. Pro mě je důležité to, že my jsme strana, jak víte, já jsem nebyl už 8 let pozván k Václavu Moravcovi do České televize. 8 let mě cenzuruje hlavní diskuzní pořad České televize. A samozřejmě já nejsem naivní, já se snažím co nejvíce informovat naše voliče o našich politických postojích, o tom, co navrhujeme, jaká je situace, aby měli občané co nejvíc informací. Takže já jsem rád za každé pozvání, kde dostanu prostor se vyjádřit. Já nikoho nekádruju, to je věc toho soukromého majitele, co si tam říká, ne, já ty pořady nesleduju. Ale jsem rád, že když jsem tam pozvaný, tak tam přijdu, protože je to o politice. Ten pořad, kde vystupuju já, to jsou nějaká ta Arena, nebo Jaromír Soukup Live, nebo takové, tak se to nějak jmenuje, tak je to čistě politický pořad, není to bulvár, jak víte. To, že mi skáče do řeči, no tak co s tím uděláme. Ale prostě já jsem rád, že se můžu vyjádřit, že je tam těch 40-50 minut, kdy dostanu prostor, kdy se dostanu k tématům, který prostě mi jiný televizijní média mi je prostě nenechají informovat občany a voliče. Takže vemte to opačně. Kdybych tam nebyl, tak vlastně posilujeme tu vládní pětikoalici, která má mnohem větší televizní prostor, než má SPD. To znamená, ty informace budou jednostranný, a tím vlastně nahráváme ty vládní pětikoalice, proto já nejsem namyšlený člověk, já to beru skromně, já to beru s pokorou, že ta situace je taková, jaká je, a jsem rád za každou možnost prostě vystoupení, když mi někdo dá prostor se prostě vyjádřit k aktuálním tématům. Samozřejmě nechodím do médií, který zásadně překrucují SPD a pomlouvají a špiní SPD, kde můžou. Jo, takže to jsou některé ty pořady na těch Seznam zprávách, DVTV, tyhle ty deníky N a podobně, takže to samozřejmě nemá smysl, protože oni si to stejně nás vždycky všechno překroutí, zmanipulujou. Jako tak a poslední dotaz našeho pořadu. Znova paní Eva nám řekla ten druhý dotaz a já myslím, že to je tebe, Lucko, hlavně. Dobrý večer, ještě jednou Eva z Moravy. Ten druhý dotaz byl tento. Počítá vláda v rozpočtu s tím, že zřejmě vzroste počet invalidních důchodců v budoucnu? Vycházím z toho, že mám ve svém okolí dost lidí, kteří jsou po druhé dávce vakcíny proti covidu již téměř rok na neschopence a budou žádat o důchod, o invalidní důchod. Děkuju za odpověď, Eva. Tak co se týká rozpočtu, tak důchodový účet je vlastně samostatná v uvozovkách kapitola, takže tam musíme bojovat, tak jak už jsem říkala, o to, aby se tady zachovala, podporovala maximálně porodnost, podporovaly mladé rodiny s dětmi, tak aby ten důchodový účet, aby tam bylo dostatek peněz. A ještě jsem se právě vzpomněla, že se ptala paní na statistiky, jestli nějaké jsou, kolik je invalidních důchodců, tak dá se to dohledat všechno na České správě sociálního zabezpečení. Takže ale vláda nepočítá s nárůstem invalidních důchodů nějak k rozpočtu? Tak to se nějak dramaticky nemění, ale vždycky vlastně stát musí vyplatit peníze, protože to je takzvaný jakoby výdaj, který ta vláda z toho rozpočtu vždycky musí zaplatit. No, mandatorní výdaje. Tak, jsou, přesně. Tak, vážení přátelé, naše povídání s Luckou Šafránkovou a Tomiem Okamurou se na chvíli ke konci už jsme přetáhli a jenom tady ještě připomenu, že to triko s tím fakt Putin nosí taky naše ministryně války. Aha, no ta jo, Černochová, takže, no to je. Paní Černochová, takže jenom to jenom... To nezasluje komentář, protože ne. To je šílený. Je to šílený. Takže, Lucko, já děkuju tobě i tobě, Tomio, že jste si tady u nás zase objevili, popovídali jsme si, jak nám posluchači psali, pořád se jim líbil. Takže já vám přeju do vaší práce hodně úspěchů. Ať se vám vydaří demonstrace páteční
No a zase někdy se tady sejdeme. Děkuju a těšíme se a děkuju, že se s náma vydrželi. Mějte se hezky. Já taky děkuju, přeju vám hezký večer a těším se, že se s vámi potkám na páteční demonstraci v Brně. Ode mě dobrou noc. Dobrou noc.